Darec, vítej u 12. dílu podcastu o FIFA, o fotbale, první letošní díl, první díl tohohle roku. Takže i když se nějakým týdenní, 14 dní opoždění, všechno nejlepší do nového roku, ať ten nový rok je daleko, daleko lepší než ten minulý, protože ten minulý stál za prd, co si budem. Fotbal nám omezili, ale české sport se rozjíždí, což je fajn, protože aspoň konečně něco řešit, ale mým dnešním hostem je... Podle mě už si opravdu pamatuju jenom pamětníci, protože když naposledy ho streamoval, to už je pár let. Ale i tak si myslím, že ho bude valná většina znát, hlavně přes Johnnyho a podobně. Je to pan Pištič. Pištič, já tě zdravím. Já tě taky zdravím a máš naprostou pravdu, no, to už rok to asi nebude. I když vlastně minulý rok, no. No minulý rok někdy na začátku určitě, v lednu. Takže to bude rok. No, ty jo, to už je dlouhá doba. Nechybí ti to. Ale nechybí, popravdě. Tak ty asi už... nejsem typ hejtrise, který by dokázal i v tom svém věku jako bavit. Tak on říká, že mu je 25, tak nevím, kde to hrabe. To je pravda, možná i 19, takže. Možná i 19. Možná se dneska dozvíme nějaký nový číslo, ale. Protože ten věk si hodně vymýšlí, když stýmeme o Meglech, což je dneska pondělí, kdy to natlačíme, takže zase nějaká pecka tam přijde. Tak ale jako kdybys řekl, že tě je třeba 20, tak by ti to někdo věděl. Jo, tak asi když se oholím, odstříhám, tak mi to asi jako lidi věřej, ale už to není ono, no, už jako ani tu FIFU tolik jako nehraju. Mu se dostaneme, jak to prostě máš. U toho jako nesedím tak jako dřív. Čím to je, hele? No, je to tím, že jsem změnil práci, nebo respektive pracovní pozici v rámci práce. No a děláme 25 dní v měsíci a už je to takový jako blbý. Navíc neděláme ani jako, že bychom dělali od 6 do 3 a pak volno. Takže je to takový, musel bych asi dostat smlouvu od Facebooku, abych streamoval pravidelně. A když se ozveš Markovi, tak si myslím, že se dá dohodnout. Nejtrys ti dá číslo nebo Johnny. Ale abych to vzal nějak postupně, tak Ty jsi streamoval jenom na Twitchi vlastně, nikdy jsi jenom se objevil nějakým zecem, máš to asi něco jako haterist, tak s tím YouTubem si nikdy nějak nezačal, i když jsi nějakým způsobem aktivně streamoval, tak YouTube tě nějak nelákal, nebo na to nebyl prostě chuť, čas? No já si myslím, že i jako to streamování, to bylo takový jako hodně na nátlak Johnnyho, že řekl prostě, hele pust to, tak já jsem to jako ze strany pustil, no pak jsem to jako ze strany pustil ještě jako několikrát. A nějak jako to jelo chvíli. A najednou z toho bylo 5 streamů za týden. Ale prostě ta pravidelnost. A bavili tě prostě streamy jako povídat si s těma lidma? To určitě bavilo, no. Každopádně jako jaký hry. Protože ono, když hraješ hru, která ti prostě nejde, tak si akorát zablázna, že to streamuješ. A nebo to musíš jít stylem jako hejtryse, že uděláš z toho top 200 a i s tím, že máš gol 2, tak prostě ti lidi věří, že máš top 200, viď? No tak rozhodně, že jo, musí být přesvědčivý a hejtej v tomhle přesvědčivý je naprosto. A hejtej přesvědčivý je, přesně. No, kdybychom teda na chvilku odsunuli, tak ty spíš než gamer, jsi vlastně velký fanoušek fotbalu, bych řekl, podle tvýho Instagramu a kolik zápasů si navštívil. Navíc, jak jsem zmínil už na Instagramu, tak jsi jeden z mnoha fanoušků Sparty a já bych řekl tak jeden ze tří fanoušků Příbramy. Hele, je nás tam víc, teď když chodíme na zápasy. Jo, tak 5, tak promiň. No, ale je pravda, že to jsou kameramani a komentátoři. No, a tím jsme vyřešený. No. Takže, jsi spíš větší fanoušek fotbalu, bych řekl podle mého názoru, jako co mám možnost to jako určitě vidět, než jako to bylo. Tak, jak se ti líbí vlastně forma Sparty a pak i Příbramy? Sparta teda asi příjemnější, no. Jako ty jo, příjemnější starosti Evropa, že jo. Já možná nechci být jako negativní, úplně teda... Řekni, tady můžeš říct všechno, hele, tady můžeš říct všechno. Jak se mě říká, jako, že Pištič negativní, tak nevím, jestli chci být negativní. Takže můžeš. Bych vzal u Sparty to, jak jsi zmiňoval Evropu, že to je největší pozitivum asi co se událo, protože 6 bodů prostě proti Celticu, to myslím, že nečekal nikdo. Já osobně jsem čekal, že možná nějaká remíza se Celticem, ale jedna určitě jako. Ne, že uspějeme v obou zápasech. No a zápasy s AC Milan a s Lille, tam asi jako škoda mluvit, tam ten druhý v tom Lille mohli udělat z toho víc, ale tam zbytečná červená.
doma zlil vlastně červená, která byla sporná, to asi jako škoda řešit. Takže za tu Spartu v evropské lize bych jako dal palec nahoru. No, to, co se děje v lize, to už zase věc druhá. Tam prostě nevím, proč dokážu zahrát 4-0 na Celticu a pak prostě doma prohrát, třeba s Budějovicema a podobně. To je jako zbytečný chyby obrany. Řekl bych, že žádný jako systém v tom týmu úplně není ani jako ve vedení. Sice Rosa se snaží, ale asi je to málo, no. Jo, máš pocit, že to je málo. No, já si myslím, že to je málo. Mně přijde, že fanoušci Sparty jsou tak nějak spokojení, jako výsledky byly nebo jsou nějakým způsobem. No, já... Tabulka taky nevypadá úplně jako špatně, už se na to nedívá tak strašně. Já úplně jako spokojený nejsem. Je to prostě Sparta, je prostě tým, který by měl prostě vyhrávat tituly, nebo aspoň o ně bojovat. A prostě tak, protože to se stát může, že prostě vyhraje Slávy, vyhraje Plzeň, ale nesmíš za nima zaostávat o 10 bodů na konci, o 15. Prostě je průser. No, já teda jako musím navíc říct, že tady z toho jsem celkem překvapený, protože čtu a jenom víceméně vidím, že fanoušci jsou tak nějak spokojení, jako Evropa, ostudu jsme neudělali. Vymlouváme se na to, že rozhodčí nás doma zařízli. Ne, pardon. A v lize druhý místo, není to, ta ztráta není zase tak propastová, nebo... No, třetí. Třetí, sorry. Ale je to, ale máme zápas teda jako dobrý, ale to Slávy má taky právě. Takže je to takový... Jo, prostě, pravda, tam je ten zápas tak dobrý. Sice třetí místo, ale prostě není to jako ta hra pozitivní. Kdyby byli třetí, ztráceli by, já nevím, 4-5 bodů na prvního a hráli by prostě pěkný fotbal a bojovali by, tak bych to hodnotil pozitivně, ale takhle, když jako víš, co se dokáže stát v těch zápasech a jak to musí kolikrát ubojovat, tak je to takový hořkosladký. Ale je pravda, že ta bojovnost, že před rokem, před dvěma by to nebylo vidět, že Sparta ve chvíli, kdy prohrávala, tak ten zápas byl prakticky jako odepsaný. Teď dokázali i v Karviní otočit výsledek 2-0 a podobně, i když jako v Karviní. No, ale musí porážet všechny, no. Napadá mě takovýhle fotbal se všema. Napadá mě takový jako argument nebo protinázor. Není to možná tím, že to je, že ta liga je prostě, že se začíná trošičku vyrovnávat, nebo je to opravdu tím, že ta Sparta je v nepohodě a ten tým není prostě, jak bych to řekl, no, správně, určitě jsme sednutý. Vyrovnávat se sice jako liga začíná, ale to vidíš spíš na těch týmech jako, nevím, řekl bych Baník, Olomouc třeba, která prostě překvapuje, Jablonec, ten si hraje furt to svoje, prostě první pětka, Slávě ta jinde, to víme, no ale tě, proč není první Slávě a druhá Sparta prostě o 4 body nebo o 3 body? Je to prostě na zamyšlenou hodně, že proč ve Slávě to jde a ve Spartě to nejde. No, to je další věc, co jsem se chtěl zeptat, protože víceméně ten program je třeba úplně stejný, myslím si, že Slávě měla možná v některých fázích třeba jednodušší zápasy, že po zápase s AC Milan, teda s Leverkusenem hráli nějaký jednodušší zápas v lize než třeba Sparta. Tak Sparta měla prvních 5 zápasů lehkých, no a jako tam dokázala, i když prohrávala, tak dokázala hrát. Pak přišlo nějaký zranění, dobrý, to chápu, ale spíš bych to bral tak, že Slávy, když prostě udělá posilu, tak prostě udělá posilu a ten hráč jako je vidět do půl roku v tom týmu. No, s tím opatrně. Takhle, jako je hrozně málo hráčů, který by, když nebudu brát třeba Balucu a takovýhle, že by za ně dali velký prachy a pak by nezazářili. Jo, tak velký prachy určitě nedávali, no, za tady ty hráče. No, ale samozřejmě, že může šáhnout vedle, ale když by teď koupili Simu za 2 miliony a on by byl špatný, tak co, no, tak ho dají do Bčka a jako jsou v klidu, takhle na tom jenom získali, ale nemají vyloženě velkou posilu, že by koupili prostě za x milionů nebo x desítek milionů a pak by ho prostě museli posílat pryč. To si myslím, jako nepamatuju si žádného takového hráče za poslední dobu. No, podepsali Berana za 30. No. Myslím, že se psal na libereckých stránkách, nebo já jsem na to info za 30. Tak ono Matoušek je taky za takovýhle, ale spíš jde o to, že ty jsou furt mladý a ty jako tam můžou do té
Slávě vrátit za rok, za dva, za tři a furt tam můžou být prostě... Matoušek už třeba na třetím hostování. No, to sice je, ale nevíš, jak se jim to vrátí do budoucna. No, tak jedinou napadlo je přestup teďka nedávnej, no relativně nedávnej Beran za 30 milionů, nehrajal, teď je v Liberci, nebo už zase není. No, ale jsou to přestupy, které směřujou do budoucna. Jo, to rozhodně jako to. Víš, ne. Jak to myslím, jakože Sparta kupuje, i třeba kdyby vzal Čelusku, který teda jako je skvělej, což jako je jeden z mála dobrých jako nákupů Sparty, ale koupil by takovýhle hráče a teď si myslím, že by se neprosadil, nebo případně by se zranil jako ještě na další dobu než je. No a mohli by odepsat zase x jako stovek milionů. Stovek desítek prostě za tady ty hráče. Tak jestliže se hráč zraní, tak to asi není úplně chyba toho přestupu, ale prostě je to obrovská smůla, kterou prostě ten klub neovlivní. Jo, v případě zranění je to smůla, ale Sparta má takovýhle ale hráčů, je pravda, který nezazářil víc než... Je pravda, že těch hráčů oproti Slavě by se našlo teda daleko víc, no. No, takže jako nevím, no, uvidíme, jak to dopadne s Ložkem, jestli teď se spekuluje o Vezdemu. Tak do Vezdemu takže... se spekuluje hlavně trasa Slavě, Slavě Vezdem, takže... Tam to funguje, tady toho spolupráce asi jako Slavia Liberec, takže... To je pravda. Tak čím, no, ale... tak, jako takhle, ty řekl si, že vlastně jako někdy se na ten fotbal dá dívat, akorát posled občas nedávají smysl, v Evropě to vlastně bylo super, tak čím to může být, že vlastně to tak jako nejde to stabilně, že tady zahrajeme proti někomu, zahrajeme výborně, pak jedeme do Karviny a tam prohráváme 2-0, tak čím to? No, ta sestava se zase nedokážu říct. To ti nedokážu říct. Je to vůbec jako, to kdybych věděl, tak bych asi trénoval, ale je to prostě, občas prostě i třeba jako ten trenér jako Kotal, který prostě na té střídačce stojí, je jako smířený s tou situací, co se na tom řeší děje a nevystřídá třeba. Vystřídá poprvé v 70. minutě, což to se mi taky nelíbí. Se mi nelíbilo, když Příbrami trénoval Nádvorník, tak ten tam prostě stál, za celý zápas udělal dvě gesta, jakože super, kluci super, ale prohrávali jsme 4-0. No, jako... to je moje další téma, na který bych si teďka chtěl zaměřit, to je vlastně opačná strana tabulky, a sice tvoje srdeční záležitost bych řekl asi Příbram, protože v Příbrami žiješ. To určitě, Příbram jako, já vím, že jak říkáš, jsem jako jeden ze tří fanoušků, no to, ale to prostě... Podle to prostě situaci tom... jako na tribuně bych rozhodně řekl, že jeden ze tří, no. No, ale to tomu prostě, ty tomu... mu musíš rozumět, vzhledem k tomu, že taky jsi z města, který hraje ligu, nebo aspoň poblíž města, který hraje ligu. No, spíš poblíž, nebydlím tam vyloženě jako třeba. Takže je to prostě, já už tam taky teď nebydlím, ale je to tak, jako, že prostě tomu fandíš tomu týmu, který je je z toho tvýho města a jsi rád, že tam prostě se ta liga hraje. Že teď si vem, že... No, proto říkám jeden ze tří, protože tam vidí sice možná přijde na ten zápas 1000 lidí, ale kolik z těch 1000 lidí tam přijde kvůli Příbrami? Většina tam prostě přijde, že přijede, já nevím, Plzeň, nebo že přijde Ostrava, kde se tam vyložíme podívat na ten zápas jako celkově. Ve chvíli, kdy přijede Sparta, tak se taky rozhoduju, jako komu přát. Ale tam je to většinou tak, že přijdeš Spartě třeba, když hraje o ten titul, což poslední dobou stejně nehraje, takže to jedno. Takže si přeješ pěkný fotbal. No právě, takže si přeješ pěkný fotbal. A je to, přeješ si, aby ta Příbram se v té lize udržela, i když si jako říkáš, že prostě se udržela všemožnýma způsobama. To jako bych nerozebíral. Ne jo, já se na to chtěl zeptat. No jako všichni jsou proti Starkovi prostě, když jako to budeme mluvit na rovinu. Tak vlastně nejlepší by bylo říct, že Starka je majitel Příbramy, nebo? Jo, Starka je... majitel Příbramy, teď už je teda spíš takový jako boss v pozadí a už se o to stará jeho syn. Asi jako pan Matějka. No, ale my jsme mu prostě vděční, nebo aspoň ty, co na ten fotbal chodí, jsou vděční, že se tam něco hraje, protože v Příbramě vlastně se hraje první liga volejbalu, tak tam, když se hraje playoff, tak se to naplní ta hala, ale to je prostě hala pro 500 lidí. Mm-hmm. Hokej se hraje nějaká třetí liga a to jenom že od loňska, myslím, že nebo od předloňska, že tam prostě někdo přišel, že řekl, že Příbram je jako blízko Prahy a začali tam posílat nějaký hráče jako juniory. Mm-hmm. No, ale jinak tam jako nic není, jinak tam je prostě fotbal a jsme rádi, že je tam první liga, no. Tak ve spoustě městech je to dost podobný, řekl bych, že v Jablonci je to ještě horší, jo.
Tam myslím volejbal není vůbec. Nebo jako pokud jo, tak není, nehrajou první ligu, jestli jsem někdy viděl nějakou tabulku, tak jsem tam jablonec neviděl. Hokej, tam se snad hraje nějaká taky třetí, čtvrtá liga. A taky tam mají vlastně jenom fotbal. No, no a teď si vím, že by se v Jablonci, že by v Jablonci ta liga nebyla, že by se tam na to prostě vykašlali. By se jel do Liberce konečně na pořádný. To možná byste naplnili ten stadion, no. Protože v Liberci to taky jako není žádná sláva, co se týče návštěvnosti. No, já si myslím, že tady je to hodně daný tím, tady jako když to řeknu prostě, jak si to myslím já, opět bych rád zmínil, že se jedná o můj názor. Tady si myslím, že to je prostě udělaný, že se daří spíš v hokeji než ve fotbale. Hokej už jako nějakým čtvrtým, pátým rokem jsme prostě konkurenceschopní, takže chodíme do skoro každého zápasu jako favoriti, v tabulce jsme nahoře. Vyhrál se tady titul, pravidelně se hraje playoff. A za poslední 4 roky jsme 3x vyhráli brazilianský pohár, takže opravdu to. A je to znát, že na ten hokej chodil, protože já jsem chodil na hokej, když se tady nedařilo, hráli jsme baráž a na ten hokej chodilo 3000 lidí. Na fotbal se najednou nedal sehnat lístek, protože se hrála Evropa. Teď je to zase obrácení, v tom fotbale se za stolik nedaří, hrajeme spíš střed, už to není takový jako dřív, když jsem jezdili hrát tým jako Sevilla, tak se nedal sehnat prostě lístek. Teďka na předkolo, já si myslím, že kdyby mohli chodit lidi, tak ten lístek seženeš úplně v klidu, protože v tom fotbale se tak dlouhodobě nedaří jako v tom hokeji právě, no. A volejbal tady, co jsem slyšel, taky celkem slušnej. A i florbal se tady jako drží na první lice, takže tady jako vyložený je z čeho vybírat, takže ty lidi jsou tak jako rozprostřený. Ale kdybych to měl říct jako ten poměr, tak si myslím, že prostě víc lidí teďka půjde na ten hokej, kde se daří víc a je větší šance se prostě podívat na góly, na nějaký hráče zajímavý a hlavně se vyhrává, no. No, takže já prostě mám tak, že jsem rád, že v Příbrami se ten fotbal hraje, no. Protože tam takový výběr jako v Liberci prostě není, nebo Příbram je celkem blízko Praze, takže se dá, když sedneš do auta, tak si za půl hodiny v Praze a můžeš jet prostě na Spartu, Slávy a další jako týmy. No ale občas je prostě člověk línej a taky rád jako si jde za 10 minut na fotbal a za prostě za 2 hodiny zpátky doma v klídku a... Je to tak? No. Takže sice se prostě píše a říká o Příbrami, jako všechno možný. A já to jako určitě nepopírám, nějaký jako, že třeba se řešila baráž s Brnem, kdy to se dokonce teď řešilo i v souvislosti s tím Berbrem. A ten zápas byl takovej, že prostě Brno za celý zápas nevystřelilo, akorát bohužel v posledních 5 minutách se začaly otáčet fauly prostě ve prospěch Příbrami. A už z toho je kauza. Ale kdyby se měl hodnotit ten zápas jako celek, tak to byl zápas na 0-0, úplně jako jednoznačně. Já musím říct, že zrovna tady ten zápas, který tady zmiňuješ, tak já jsem ho neviděl, ale nedal se přehlídnout asi miliony článků, kdy jako no, měli všichni jasno. A tady to, takže já to si jako hodnotně netroufám, zároveň já nekoukám tolik na tu Příbram, abych jako mohl tvrdit jako někteří, že Příbram si to už předem zaplatila, nebo že některé zápasy jsou jako fakt jako hodně podezřelý, ať už třeba v poháru nebo i v lize. Takže opravdu nevím, jak na tady to nějakým způsobem reagovat, takže spíš jako bych chtěl znát jako tvůj názor právě člověka, který na ten zápas, podle mě každý minimálně opět zápas domácí jdeš, takže opravdu máš no, si myslím přehled. No teď většinou chodím na domácí jako na všechny, protože tam chodím pracovně, ale... No to není, jinak... že bys tam chodil jako fanoušek, tam chodíš pracovně prostě. No tak jako občas, musím jako se přiznat, že občas, hlavně teda teď v té zimě, tak si říkáš, jako tyhle, všechny zápasy jsou v televizi, tak nepodívám se v televizi. No, ale prostě tam jako pracovně tam musíš, nebo minimálně musíš sehnat člověka, kdo tam půjde. Takže občas jako, taky bych radši ležel v té posteli a koukal na televizi. Ale až přijde do Liberce, tak řekni, já tam klidně za tebe půjdu, za ty prachy, ale klidně. No, to právě jako jsou jenom domácí zápasy. Jo, tak to nic, jo. V Liberci už to dělá někdo jiný, ale... Oh. Ale já... Určitě jako bych nerozporoval nějaký ty jako názory na tady ty sporné situace v Příbrami, protože občas tam něco takového je. Ale kde ne, že? Ale kde ne právě, no. Jsem chtěl říct jako, že i ta Sparta, i ta Slávě prostě občas má věci, že jako zůstává rozum stát. A teď nevíš, jestli to je prostě jenom, že rozhodčí se blbě vyspal a má jako špatnou náladu, nebo
problémy s manželkou a píská blbě, nebo jestli prostě fakt něco dostal. Jasně no, si mu manželka špatně uvařila, nebo se pohádali, dítě přineslo pětku ze školy, no tak ty, co máš dělat? To my z naší situace nezjistíme a můžeme spekulovat jako těch miliony lidí na tom internetu, no. Jasně no, ale mě spíš zajímalo, jako, jak se dějí vůbec fotbal jako v Příbrami, protože situace tam už nějakým rokem není úplně nejlepší, co se týče pozičně. No popravdě, teď když je tady vlastně ten Horvát v té Příbrami, tak se ten fotbal mi líbí, protože, jak jsem říkal, byl tady trenér Nádvorník, který za celý zápas stál prostě na jednom místě u té lavičky, dvakrát zatleskal, řekl hoši dobrý, ale nic jako neudělal, zatímco u toho Horváta je vidět, že je to mladý trenér, nebo trenér začátečník, a že se prostě snaží i vymýšlet různý nějaký jako herní varianty, což prostě k tomu asi trénování patří. A navíc, když ty zkušenosti nemáš s tím trénováním, tak prostě musíš dělat věci, které ten druhý tým nebude čekat. No a spíš je to taky jako překvapí, protože nevíš, co vlastně u takového trenéra čekat. Navíc teďka je to, nebo jak se ti vůbec líbí jako Horvát, jakož to bývalý hráč, vlastně Plzně a Sparty, tak no. Vlastně se teďka vrhnu na trénování hnedka do Příbrami, jako prvoligový tým. To je třeba co mě osobně překvapuje. Překvapilo mě to, nevím, jestli jsem to zmiňoval i z podcastu s Lukým Železníkem, tam vlastně, když Luky hrál za Opavu, tak tam vlastně trénuje Radek Kováč, taky bývalý hráč, vlastně Sparty, Liberce a v zahraničí. A taky hnedka první angažma, myslím si, že hnedka první angažma, ne, on byl asistent ve Spartě, pak šel jako hlavní trenér do Opavy, víceméně přijde mi to strašně rychlý, jako hnedka hlavní trenér. A u toho Horváta je to ještě rychlejší v tom, že on nebyl nikdy asistent, mám pocit, a hnedka šel. No on trénoval Bčko Plzně, trénoval. To je pravda, Sokolově. A z Bčka Plzně šel do té Příbramy, a to zase tím, že prostě z Plzně do Příbramy je to hodinka a mají prostě celkem dobrý vztahy, no, tak mu tu šanci dali. A určitě se mi to líbí, když prostě ten bývalý hráč i prostě jako zkušený hráč, tak jako to zkusí. Mm-hmm. Ale ne každý na to má vlhy, třeba jako Horvát, tak tomu přistupuje tak jako on je, jako celou kariéru byl prostě vysmátej a říkalo se mu prostě jakože bobr a měl ty zuby a furt se smál. Tak právě. Teď třeba dělal rozhovor, co si připravili na Plzeň a on řekl, no nastoupíme v 11 hráčích a uvidíme, jak se s tím Plzeň popere. takže to je prostě jako takový přístup, že on ví, že trénuje Příbram, že nemá ty ambice jako tady hrát o titul nebo ani o střed tabulky, protože prostě v Příbrami ty hráči nejsou. Snaží se dávat šanci těm mladým prostě. No a prostě vymýšlí i netradiční věci, no. Jo, co se ti líbí tady to? Jako... Jo, to se mi určitě líbí, spíš, protože jako co bys... Spíš experimentovat, si, bys... než jako hrát věci, které se hrály třeba v minulosti, co třeba fungovalo. Vem si, že bys trénoval prostě, nevím, nějaký prostě tým, který nemá ambice a hrál bys tam to, co oni tam hráli 20 let předtím třeba. Tak to prostě, nebo 10 let předtím, nějakou stejný styl, tak jako to ani těm lidem se pak nelíbí a nadávali by, že hrajete o zestup a ještě hrajete hnusný fotbal. Tak Příbram teď sice občas má zápasy, kdy dostane 5-6 gólů, ale směrem dopředu má třeba prostě 4-5 šancí za zápas. Akorát bohužel ty góly nedokáže dát a to zase je daný tím, že tam není tak ta hráčská kvalita. No a třeba Kováč v té Opavě, když jsi zmiňoval, tak ten zase si myslím, že je úplně jiný typ trenéra, že ten na nějakých tiskovkách dokáže prostě skoro seřvat ty hráče, nebo i prostě jakože přiznat si, teď to bylo po té Ostravě, jak tam dostali nějaké góla z penalty na konci, takže prostě si jako řekl, že jsou fakt jako úplně jako v prdeli prostě. A dokázal to říct, no. Že prostě nebere si servítky, co prostě na jazyku prostě v puse. Takže je to se mi jako líbí taky. Zase na jednu stranu je to něco novýho, no. Jakmile tam máš prostě trenéra, který je nějakým způsobem takhle nový, tak jako ono zase pro fanouška je super si prostě poslechnout rozhovor, ve kterém ti prostě trenér prvoligový týmu řeknou,
řekne, hele, nastoupím v 11 hráčích, uvidíme, jak se s ním Plzeň popere. To prostě jako neuvidíš, no. To ti prostě trenér ve Spartě neřekne. A taky si myslím, že tak tady ty noví trenéři, všeobecně, tak by se toho jako neměli bát, nějakých těch inovací, protože jako když budou dělat to, co dělali ty trenéři před nima, tak prostě to nikam nedotáhnou. Vem si třeba v Táborsku, tak jaký mají hráče, oni hrajou druhou ligu a mají tam prostě, dokážou tam přitáhnout cizince. Hraje tam prostě 8 cizinců. A pak z toho vycházejí hráči pro ligu. Vím, že kdyby to dělali tak nějak, jak to mají ve druhé lize asi dělat, ty týmy, že by to hráli s nějakýma dorostencema a podobně, tak by nikdy žádnej Sima prostě se ve Slávi neobjevil. Takže prostě zkoušet nové věci, to musíš v tom fotbale moderním. Jo, to rozhodně, ale jestli třeba jako některé věci nejsou až třeba jako za hranou, nebo... No, to si nemyslím, ne? Jako pokud, to jako, nebo jak to myslíš, jako za hranou, protože on nedává brankáře do útoku a... Ne, to nemyslím jako takovýhle, to ne, ale myslím třeba jako právě přístup třeba k rozhovoru nebo i celkově jako k té situaci. Protože já třeba jako ten, který sleduje víceméně fotbal, jenom když se hraje nějaký pořádný zápas, třeba jako Slovácko, Příbram, Pěšič, sorry, ale to prostě ve volném čase si nejdeš pustit. Takže já jsem to jako trošku jako, nevím, možná rozmazlený tady v tom, prostě trenér, který je prostě nějakým způsobem profesionální, který vlastně mluví tak, aby z toho neměl nějaký problémy a brát ty věci vážně, no. Takže třeba jestli tím, že... No. Ale když budeš mluvit, že abyste toho neměl žádný problémy, tak budeš takovej trenér jako proměnutím jako pan Kotal prostě, který ti ten zápas hodnotí jako stylem, no dobrý, bylo to dobrý, ale neřekne ti vlastně nic, nebo ti řekne prostě no dneska jsme prohráli a prostě nevíš jako důvod, proč si myslíš, že prohráli. Nedokáže ti zhodnotit prostě ty herní věci, co tam dělali nebo nedělali. Tak je to takový jako... Co radši, prostě dozvíš se víc o tom zápase, anebo se nedozvíš nic. A to, že teď to řekl jako ze srandy tady to, protože Příbram vlastně nehrála žádný přátelák, hrála teď mezi sebou a je to taková jako příprava 14 dní, že jako tam se nedá nic vymyslet na Plzeň, takže jako na blbou otázku blbá odpověď. Jo, jako já mám Horvýho rád, já ho rád sleduju, jako je to opravdu strašně vtipný člověk a umí, a řekl bych, že to je zase asi na jednu stranu dobře, jako u mě to trošku odlehčit to, jsou všichni strašně vážný, tak jako občas si to udělal srandu, samozřejmě i tady to má, myslím si, nějakou hranu, jako na každém rozhovoru prohodíš tady ty vtipky, tak si myslím, že to ty lidi taky omrzí, ale za mě je to super a já teda Horvýmu fandím, aby se mu dařilo, ale zatím to pořád, zatím když tam je ten Horvý a ten fotbal se ti líbí, tak výsledky nejsou, tak nebo nějakým způsobem nejsou, si myslím. To určitě nejsou, ale myslím si, že k výsledkům by bylo potřeba nějaký miliony navíc, aby tam ty hráči mohli přijít, anebo aspoň prostě ty hráče na hostování. Teď teda přišel nějaký hráč, ať jsem o něm neslyšel, ale to prostě málo, jako nejde se, liga se nedá hrát jenom s dorostencema. Tam prostě musíš přivést jako hráče aspoň nějaký kvalitní. To rozhodně ne, to zase a to jako... prostě, když ty peníze nemáš, tak oni i ty hostovačky se jako těžko domlouvají, oni i ty týmy nechtějí prostě posílat hráče vyloženě zadarmo. Že by prostě řekli ve Slávi, ve Spartě, ale tak tady ten prostě, tak ho pošleme zadarmo. My sice mu platíme prostě 150 tisíc měsíčně, ale tak proč ho nepošleme jako zadarmo do Příbramy? To si neřekne nikdo a to pak i ty hostovačky se dělají jako hůř. To znáš i z toho manažera blbýho. To je pravda, no blbýho. No, tak jako prostě ze hry, jako, takhle jsem to chtěl říct. Jasně, no. To je další věc, vlastně ty... Vlastně, nevím, jestli bych to řekl takhle, ale napadá mě taky to slovo, který vlastně nejvíc, nebo se snažil nejvíc tady prosadit toho manažera, vlastně společně s Johnnym. Nevím, kdo z vás dvou na to přišel dřív, podle mě ty, ale... Že Johnny by asi do toho nešel, do toho manažera, tak manažer vlastně... Jako k onlineu asi jsem jako přišel já. No. Že budeme spolu hrát. To vlastně jsme byli asi první tady, co hrál jako online manažera. Právě. A protože Johnny jako manažera asi hrál občas, ale hrál single, no. A
pak zjistil, že vlastně ten online s někým, s kým si u toho může pokecat, je možná i záživnější někdy. To rozhodně, to si myslím, že každá online hra, jako kdy hraje s někým nebo proti někomu, je záživnější než proti počítači. Ale moje otázka spíš byla jako, jak moc, možná ono to je těžké, jako jak moc je ten manžel vlastně reálný, jestli ty jednání, které tam probíhají, jestli tak nějak jako odhadem jsou stejný jako v tom reálném, ale to nevím zase, no. jakou zkušenosti máš ty, ale myslel jsem si, že máš, protože podle mě se dost pohybuješ v tom fotbale. A právě jak jsi říkal, na každém domácím zápase si, ať už pracovně nebo jako fanoušek, tak jestli třeba nevíš. Náhodou, já si třeba myslím, jako, že teď už ten manažer jako je reálnej, ale tím, jak je daleko víc možností jako internetu a daleko víc prostě stránek o fotbalové tematice, tak se ty informace dají najít i jinde. Já si pamatuju, že teď nevím, jestli to bylo rok 2010 nebo něco takového, takže Everton ten manažer prostě používal jako svoji databázi hráčů, jako pro skautování. Že si prostě vyloženě otevřeli hru v manažeru, nějakou dobrou databázi, tý jako hry, od té hry přímo, a prostě hráli nebo simulovali tu hru a tam pak našli nějakého třeba hráče prostě z Brazílie a viděli, že by mohl být třeba dobrý za 10 let. A takhle si skautovali hráče. Mm-hmm. Takže... Já jsem teda viděl v nějaký zemi, že snad díky tady té hře, kdy u toho chlap prosadil několik hodin, tak se stal dokonce i trenérem. A no, kupoval jenom hráče díky tomu manažerovi a prej se mu i vedlo tak, že dokonce končil ve středu tabulky, což bylo na to čekávání ambicí těch klubů, který víceméně hráli o záchranu. Ale jenom byli ve středu tabulky úplně v klidu. Tak... No, tak protože ono tím, že vymýšlíš nějakou taktiku, což taky. Taky jak jsem mluvil o tom Horvátovi, že prostě nemůžeš hrát nějakou 4-4-2 a prostě to, co hrajou všichni, nebo 4-2-3-1, to máš i v souvislosti s tou Fifou. Že prostě ve Fifě taky hraješ 4-2-3-1, nebo do loňska se to tak jako hrálo, v ničem jiným by si neuspěl. No, loni určitě ne, no. 5-1, musel hrát prostě nějakou tu házenou prostě v tady té formaci a s ničem jiným neuspěl. A teď prostě i letos v té Fifě, tak můžeš jako experimentovat. Já když prostě koukám na Johnnyho třeba, tak ten za tuhle Fifu už zkoušel snad všechny ty formace, co tam jsou v týře. To je pravda. A to si myslím, že se jako se spoustou formací se mu i dařilo, jenom prostě on je nerozhodný a nedokáže si vybrat, která vlastně mu sedí nejvíc. To je pravda, u něj je to na díl. On jak říká totiž, že kouká na ty jakoby na profíky, což jako je pravda, že si prostě pustí videa těch evropských profíků, tak on tam jeden řekne prostě 4-4-2 nejlepší formace ve hře, druhý řekne 3-5-2 a Johnny, který prostě jako je v tomhle rozhodnej, tak zkusí obě, najednou s oběma vyhraje x zápasů a pak jeden prohraje a už má prostě toho brouka v hlavě a už je to zase jako na bodu nula a neví. Jako je pravda, že letos najít, se těch... najít to, co je. To samé je i v tom manažeru právě, že tam taky můžeš hrát nějakou, co jako funguje, ono občas vyjdou i najevo nějaký, jakože hele, chyba ve hře prostě, teď nevím, 2.18 to byla, fungovala 4.2.2.2 prostě, že ten počítač jako nedokázal zachytávat nějak jako útoky po straně. No, takže buď můžeš hrát tohle, anebo prostě si vemeš ten tým a stavíš tu taktiku podle toho. Teď sleduju třeba jednoho kuka na YouTube, on je teda skoro okolností pracuje jako u nás ve firmě, a ten hraje manažera a hraje za nižší ligy většinou, jo. Nehraje prostě za Real Madrid a podobně, ale teď třeba hrál v mongolskou ligu hrál. A hrál tam prostě taktiku, nikoho by to nenapadlo jako hrál nějaký jako 4 obránce, 2 defenzivní záložníky, takový jako šíp, že prostě neměl vůbec křídla. No a vyhrál s tím, nebo bojoval tam s tím o titul jako v mongolské lize. A teď pak zase šel do jiného týmu a zase každý ostatní by vzal, řekl by, hele, tahle taktika mi fungovala, taky budu hrát všude. A on si prostě vzal tým, podíval se, co tam má za hráče, postavil taktiku na ten tým a tak by to mělo fungovat i v tom reálném fotbale. Že prostě musíš hrát, musíš pracovat a hrát ten fotbal s tím materiálem, co ti prostě ten tým jako dovolí. Myslíš, že to funguje v tom reálném takhle, nebo je to... Já si myslím, že
ne, že to takhle nefunguje, ale mělo jako líbilo by se mi, kdyby to tak fungovalo. Tak jasně, kdyby to tak fungovalo, tak by to bylo super, ale jestli podle mě třeba tohle to nefunguje. Podle mě ten drive má prostě nás, už nastavenou něco třeba v hlavě a už to tak prostě jede. No, u nás je taky problém v tom, kolikrát se říká, že ten trenér dostane málo času, což teď jako se řešilo v případě v Plzně, že prostě ten trenér Gula má nějaký svoje úspěchy za sebou, nějaký svoje prostě taktický preference, no a tý Plzně to teď jsou prostě devátý a on to ještě jako nedokázal zapracovat a přesně se řešilo, jestli jako teď ho vyhodíme a už jako nezjistíme, jestli by se to zvedlo, že prostě každý ten trenér musí, když přijde, tak svým způsobem jako vyházet ty hráče, který tam nechce. To jako by měla být podle mě první nějaká jako varianta. Prodat, poslat hráč na hostování. A když je to teda ještě tým jako typu Plzeň, Sparta, Slavia, že jako máš ty peníze na to si koupit ty hráče, co chceš. No a musíš tam najít prostě ty, co nepotřebuješ, tak prostě pryč, poslat na hostování, udělat si tam hráče do svýho jakože herního stylu a pak si měl hrát ten herní styl. To třeba Slávě ta to dělá, jako neříkám, že to dělá jako nějak razantně, že by fakt Trpišovský tenkrát přišel a vyházel půlku týmu a udělal si svůj tým. Ale vidíš, jsme zase zpátky u těch posil, že on prostě má svůj herní styl a kupuje si ty hráče do toho svého herního stylu. Že prostě odejde Souček a on si místo Součka si veme prostě hráče jako který na ten post vlastně mu přijde typově stejný. Takže takhle si myslím, že by to mělo fungovat a určitě to nefunguje všude. To je zajímavý pohled, to mě třeba nikdy nenapadlo se nad tím takhle zamyslel. Teď, když jsem se nad tím tak rychle jako zamyslel, tak mi říct, že to opravdu neznám moc jako ten týmu, spíš jako žádný, kde by přišel trenér novej po nějaký neúspěšný sezóně po někom prostě. Podíval se v té kabině, podíval se po nějakém tréninku, pustil se nějaký zápas, teďka prostě, až když viděl ty hráče, co tam má, tak prostě nějakým způsobem to tým tomu přizpůsobil. Nevím, jestli nějaký takový trenér jako vyložený příklad je. Nevím, jestli třeba v Příbrami to takhle náhodou nefunguje. Ne, já si myslím, že určitě tak jako nefunguje. Právě možná ten Trpišovský, který prostě se snaží jako pracovat s tím, co má a přizpůsobovat si to do svého herního stylu. Že prostě dokáže. On to taky jako nejde hned a navíc v českých podmínkách to vůbec nejde hned, jo. No, samozřejmě to jako. Že bys jako vyházel 10 hráčů a pak jich 10 koupil, třeba si viděl, jak dopadla Sparta ze Stramačelným prostě. Kde, myslím si, že odstrašující případ tady to. No, ale tam se to přesně stalo, takovým jako typem a stylem jako, když ty pustíš fotbal manažera a první, co uděláš, když to bude tým, kde buď ty hráče jako neznáš, anebo naopak to bude prostě Liberec, nebo prostě Manchester City, tak si řekneš, hele, tady ty hráče třeba buď nemám rád, nebo se mi nelíbí, tak je hned dáš jako na prodej. A v tom manažeru to jde, protože prostě tam ty hráči, tam je to jako zrychlený a nějak ty hráči jako odejdou. V té realitě prostě s těma smlouvama a tak jako je to složitý, nemůžeš taky každýho vyhodit bez toho, aniž bys ho musel vyplatit. To je jasný, no, to jsem poznal prostě teďka jako situací třeba v Barceloně. No, takže jako i vlastně když to vemeš jako na tom případu té Slávě, tak přišel Trpišovský a taky neměl úspěch první sezónu. Ten jako nevyhrál titul v první sezóně. A teď jsou nejlepší tým prostě lize. Ono v tom manažerovi, co si tady dal za příklad, když já vlastně rozjíždím z 99,5% prostě City Liberec, protože to jsou prostě moje oblíbený týmy, tak to není tak, že bych, protože už nějakým způsobem ten tým znám a třeba vím, jako když se koukám na ten reálný zápas, tak třeba vím, co mě tam štve, co jako se mi nelíbí, nebo kde si myslím, že má ten tým největší problém. A nějakým způsobem se to pak snažím jako preferovat i v tom manažerovi, že proto nechci jako nějakým způsobem hnedka, jak, že v City jsou peníze jako na to, zvlášť ve hře, kdy jako ty vývojáři mají představu o tom, že v City je prostě miliardy a miliardy. Podle toho taky vypadá, takže hnedka prostě první sezonu boom, Messi nebo Ronaldo nebo Mbappé nebo někdo takovej. Ale ani mě by to možná ani nebavilo jako z pohledu té hry, ale hlavně si myslím, že je to nereálný prostě, že by to tak nějakým způsobem fungovalo. Já se to spíš snažím dělat prostě tak, jak mně by se to asi tak nějak líbilo, kdyby to v té realitě takhle fungovalo. Mně se třeba dám příklad, prostě, který praktikuju furt, už asi tak 2 roky, 3 roky. Mně se v Liberci prostě nelíbí Mikula,
nějakým způsobem prostě přijde mi nejistý. Dobře, má zápas, dva, kdy zahraje, ale pak má prostě čtyři, kdy hraje jak dorostenec. A je to kapitán, to prostě nevím, navíc hraje na levém obránci, má to přes nohu, takže ty odkopy nebo rozehrávka vypadá prostě tak, že mu to namaže. Když si tam z ní ty soupeři dělají víceméně srandu, myslím si, že v tom poháru to bylo vidět. A takže první přijdu a prostě ho prodám. No, jako určitě přijdeš, prodáš, ale takhle můžeš prodat prostě jednoho hráče v té realitě, nebo jednoho, dva, tři. A určitě ne 10, no. Sparta to zkoušela se Zdramačionem, sice těch jako hráče neprodala, ale přivedla. Přivedla prostě 10 hráčů, koušela prostě nějaký zahraniční model. Tu šanci tomu Zdramačionem mu dali. No a jak to dopadlo? Je to prostě... Protože přesně si myslím, že Zdramačion neměl nějaký svůj herní styl. Měl prostě jenom si řekl, hele, tak tady mi dali šanci koupit hráče prostě a zkusíme to. Ty hráče, který koupil, tak vlastně skoro u všech šáhnul vedle. No a prostě nevyšlo to. Zatímco prostě i v té Slávě přesně, jak zase jsme zpátky, prostě berou ty hráče na základě nějakého scoutingu a jako nešahají vedle. Nevím, čím to je. Je to takový jako... docela jako smutný. Tak ono v tom z té situaci s tím Zdramačionem tam asi byla představa, že v pohárech postoupíme co nejdál a ti hráči by se nějakým způsobem střídali. Asi tak nějak, no. Jenomže ono to, nevím, bohužel nebo možná bohu dík i v budoucnosti to nevyšlo. Neumím si moc představit, kdyby se postoupilo do poháru, těch peněz bylo díky tomu ještě víc. Tak třeba zimní přestupový v období Zdramačiony podání, to si nechci radši představit. Jako je pravda, že takovýhle přestupový období já občas manažerech mívám taky. Jako, že dokážu ten tým do dvou sezon změnit úplně, jako že tam zůstane jeden, dva, tři hráči. Ale nejde to, no, jako... V realitě to taky určitě nefunguje. Určitě by to jako nechtěl jsem říct, že by to mělo fungovat, že vyházíš celý tým, ale aspoň ty hráče, který prostě ti nesedí do toho stylu. Tak. A pokud teda nejsi v Příbrami, kde nemáš ty peníze na to, zase to změnit, tak tam si myslím, že by ten trenér měl fungovat stylem, hele, tak si vymyslíme něco novýho, no. A tak prostě rozhodně. Buď to vyjde, nebo nevyjde, no, tak mě vyhodí za půl roku. To je pravda. By bylo fajn, kdyby to takhle fungovalo, jako trenér, jako nebáli. Ale když trénuješ, tak nemáš vůbec co ztratit, prostě, no, tak jako tě vemou jinde, no. Tam nemáš nic jistýho, ani i Vrba teď vyhrál. Vrba vyhrál vlastně v Bulharsku titul a taky ho vyhodili, no tak to pak chceš jako. No, nevím. No, víš jako, že... Jasně no, jako tam to, jako... To by ti pak bránilo k tomu vyzkoušet něco prostě, co třeba nemusí fungovat, ale... Jasně no. Ale může. No, nechal bych fotbal fotbalem, to jsme asi rozebrali dost podrobně. Myslím si, že jsme, ten příklad na tom fotbal manažeru byl asi jako úplně nejlepší, to mě nenapadlo se nad tím takhle zamyslet, ale... Byl by fajn, kdyby to fungovalo nějakým takovým způsobem. A zase asi by se na to líp koukalo. Ono zase jako koukat na tým, který ti přivede za přestupující období 11 hráčů, no ne, nebaví. No mělo by to prostě fungovat tak, že jak říkám, no. Že si prostě uděláš nějakou svoji koncepci a budeš ty hráče doplňovat do té koncepce. To by bylo asi úplně nejlepší, no. Když prostě ti hráč odejde, protože navíc v českých podmínkách je jako jasný, že když tady zase prostě to Slávě, protože tady teď prostě v té lize je. A i ty největší skalní fanoušci Sparty to prostě teď jako přiznávají, protože prostě nejsme slepí, nebo ani oni nejsou slepí. A přesně tam to fungovalo tak, že prostě přišel Trpišovský, začal něco jako vymýšlet, nějakou svoji koncepci a do tří let to dostal tam jakože teď, když mu hráč odejde, tak on prostě to doplní jiným, ale stejného typu. Ono myslím si, já jako nechci, nechtěl bych hnedka všechno přirovnávat k Liberci, ale myslím si, že ono to dost fungovalo. Že ono, když jdeš z menšího klubu do většího, kde vlastně v tom menším, jako je teďka tady v tom případě Liberec, kde ty přestupy, já nevím, já jsem v Liberci asi nezažil nějaký přestup, která by byla raketa, která by nás stála raketu a ten hráč se vyloženě nepovedl. Tak ono tě to i naučí jako myslet trošičku jinak. Já si myslím, že ten Zdramačion třeba když byl v Interu, a to jsou strašně velký kluby, kde si prostě dovolíš, co chceš, a pak přijdeš do Sparty, to je rozpočtově největší zase v Česku.
tak si dovolíš daleko víc a myslím si, že když jdeš takhle z menšího klubu a scoutuješ si nějaký hráče, teď jsi si u toho daleko zodpovědnější. Nevím. To je pravda. No ale třeba jako na příkladu Liberce, tak zrovna jenom Liberce a Hovtycha, tak a ne, jako slyšel jsem to z více zdrojů, tak tam prostě je na tom vidět, že dokáže i s tím, že Slávě mu prostě odvede 6 hráčů, tak on dokáže udělat jako tým, který pak porazí prostě tým v evropské lize. No to tady funguje už 3 roky podle mě tak jako. A přesně bojuje jako s tím, že se přizpůsobí té situaci, jak jako říkáme, buď si ty hráče nakoupíš a ty, co nechceš, tak vyházíš, ale máš tu svoji koncepci. No a nebo přijdeš do týmu, kde ty peníze nejsou, vemeš si teda hráče na hostování a pak hraješ s tím. A to přesně dělá Hovtych, prostě ten postavil z Liberce tým a nic moc jste nekoupili. Spíš nic teda. Jako spíš vůbec nic, přesně tak. No. Ale no. U nás tady to přestupový období, teda poslední dvě přestupový období funguje tak, buď hostování nebo hráč zadarmo. Čančola z Rakouska, my jsme si mysleli, jak jsme za ně zdali miliony, ono Prdlajs přišel zadarmo. Teď jsme, nejnovější přestup je z Nitry, teď mi vypadlo jméno, Mapaško nebo tak nějak se jmenuje. Přišel z Nitry opět záložník, který statově nevypadá vůbec špatně, myslím si, že ty góly umí dávat. Myslím, že má nějakých 18 zápasů, 7 gólů, což na záložníka není vůbec špatný, zvlášť na Slovensku v Nitře. A my jsme si mysleli, že, jako, že nějak peníze z Evropské ligy se investovaly. Jo, prodlaj, jsem ten hráč přišel točit taky zadarmo, takže... U nás se jede buď hostování, nebo zdarmo. A pak kde ty peníze jsou, viď? ale tak to zase si ten jako fanoušek jako já třeba řekne, hele ty vole, my máme z Berana 30 milionů, hele my máme z Kuchty 25, hele my máme z Kačaraby teďka zase další 20, 25, jako a z Evropské ligy taky, jako postup do základní skupiny, přišli jsme přes 3 soupeře, v Evropské lize 6 bodů, bo 7 vlastně, ještě se zvezdou bod. Tak jako kde to je, tyjo? Tak proč se nepřivede nějaký hráč jako typu Pavelka nebo někdo takovej? No, jako je pravda, že tenkrát, teď nevím, kdo to byl. Matoušek to asi nebyl, byl někdo už před ním. Tak když odcházel z Příbramy, tak přesně odešel do Slávy nebo do Sparty. Nebo to byl možná někdo jako typu Černý nebo někdo takovej. Nějaký prostě talent z Příbramy. No a za týden tak Starka jezdil v novém autě. To ještě to měl na starost ten starší. Ježiš, takže, ještě to tak potkat, jo. Takže prostě je to takový, jako že si řekneš, no. Tak asi neinvestoval jako je, do Matoušek odešel za 30 milionů, pecka, bude nový Mustang, jo. Tak, no, takový to přemýšlení. Ale zrovna například u Liberce je prostě vidět, že to prostě jde hrát, jako. Že to jde vymyslet taktiku s tím, co máš. Jo, jako jde to vždycky, ale přijde mi... Tím pak, když vidíš prostě, než začne ten zápas, než prostě začne ta sezona, tak ti přijde, že prostě ty ambice toho klubu už asi nebudou tak vysoký, jako byly třeba před těma 5-6 lety, nebo 7-8, kdy jsem jezdil Sevilla, remizovali jsme se Sevilla, Sevilla pak vyhrála Evropskou ligu a my jsme si řekli, tyjo, my jsme na ní ještě v 88 minutě vedli. A teďka vlastně, tyjo, hele, když bude klidný střed, tak mi přijde, když bude teďka klidný střed, tak to bude dobrý a přijde mi, že ty ambice prostě nejsou už takový, jako byly předtím, tyjo, tady se vyhrál titul a jediný odchod, který byl, tak bylo buď do důchodu, prostě že konec, buď konec kariéry, anebo v případě Gebre prostě do Německa za obrovský peníze, ale byl to odchod, který dával smysl. Tohle mi přijde, že ano, Slavia je větší klub, ale proč nezůstat tady a neposkádat? Já si dokážu představit, kdyby ti hráči neodešli, ti co odešli třeba za poslední 3 roky, kdyby neodešli a zůstali tady, dovedu si představit, že hrajeme o top 3, prostě ti hráči na to měli. To určitě ono. Je to prostě jako z pohledu fanouška je to šílený. Je, to, strašně, bolí to, hrozně to bolí. Ty nevíš, jak to jako v tom klubu funguje nebo nefunguje. Tak. A proč to jako dělají to, co dělají. To by mě zajímalo asi nejvíc, no. To bych jako někdy, až třeba vyjde nějakých 150 dílů, třeba tohle podcastu, jestli to vydrží, což já si myslím, že vydrží, protože mě to baví. Třeba jako pozvat někoho z Liberce a zeptat se, hele, jak to je. Jste na rovinu, ale nesere vás to nebo něco podobně. To by mě zajímalo. Na druhou stranu zase jako ty z Liberce můžeš být rád, že se tam aspoň jako ten top 5, 6 jako hraje každý rok.
Jo, tak jako takže rozhodně, ale... I přesně přes to, jak říká, že prostě odejdou 4 hráči do Slávie, jeden někam jinam a přijde jeden, dva hráči zadarmo a pak ty 3 hráči se vrátí ze Slávie na hostování. No, takhle, ono tě to nemrzí, jako z hledu fanouška je to super, jakože i když prodáš půlku týmu každý přestupový období, ti nejklíčovější hráči ti odejdou, tak... A za sezonu zase uděláme pohary, tak je to strašně skvělý. Ale když to porovnáš třeba se, před, já nevím, 6-7 lety, kdy se tady hrálo o top 3 a ti hráči buď odešli buď do zahraničí, anebo opravdu by musela přijít nabídka ze Sparty, která by se nedala odmítnout, nebo ze Slavie. By se nedala prostě odmítnout, že by, já nevím, tady za, já dám příklad třeba Bičíka, který nám vychytal titul, tak by museli dát najednou, já nevím, třeba 50 milionů, tak to prostě neodmítneš, ale tady to mi přijde prostě, ozvala se Slávě, no tak běž. A přijde mi, že ty ambice už prostě nejsou takový, což mě možná trošičku mrzí, že už jako nejde říct před sezónou, hele letos bychom pražským S mohli zavařit a já nevím, být třeba druhý nebo první třeba, že by to nějak vyšlo, něco se sešlo, nějaká konstelace hvězd. No. Víš co, ono jako porovnání s minulostí a teďka, ne. Je smutný, že před sezónou už se vlastně jako počítá s tím, že 6 bodů Slávě bude mít z Liberce, že prostě teď Slávě aspoň teda udělala to, že vlastně ty hráči můžou hrát a stejně to dopadlo tak, jak to dopadlo. Tím, že ten zápas byl před tou přípravou a ty hráči věděli, že se do té Slávě vracej. Hmm. Tak jako nechtěli stejně hrát, i když vlastně mohli. No, takže je to takový, chápu tě, ale já jsem fanoušek Sparty, Příbramy a Arsenalu, takže... Jako... No, tak tím Arsenalem opatrně teďka. To bych teďka neříkal úplně nahlas, jo? Takže právě tam je to takový jako smutný dlouhodobě a... Ale zase já nejsem takový ten jako zarytej typ, který... Že bych se prostě hádal, že Sparta je prostě nejlepší v republice a Arsenal nejlepší v Anglii. Ve srandě jako dobrý. No, ale... přesně. Ale... Ale každý člověk, co tu ligu vidí, tak to prostě uzná, no. Ale mě to není o tom, jako ježišmarja, já mě úplně baví poslouchat, když jako řeknu, komu faníš, a já si ty, no. Aha, fanoušek úspěchu, jako sorry, ale ty vole. Prý o tom ten člověk úplný prd a za druhý, jako, i kdyby, tak co, jako, no. Ale přesně jak říkáš, no, jako dohadovat se s někým, kdo je úspěšnější, kdo ne, ty, to by mě nebavilo. Naštěstí já s Libercem nemůžu říct vůbec nic, takže dobrý. Se mnou se nikdo nedohaduje. Příbramy v Čechách taky, no. Tady jako, hele, takhle, tak říct fanoušek Sparty a bavit se Slavistou nedává smysl, jo, macha. Ale říct si, že fandíš Příbramy a už tam nezmiňovat tu Spartu, to je podle mě klíčovější cesta. To je možná už nad tím nezapřemýšlet. Rozhodně. No nic, hele, nechal bych fotbal fotbalem. A jak to máš vlastně teďka ty s Fifou, protože loni mám pocit, že jsi hrál občas. Ale třeba no, teďka nový ročník máš vůbec? No nemám, tam totiž to bylo tak, že vlastně teď je 21, že jo? No, tak jo. 19 jsem hrál, normálně jako hodně, to jsem ještě jako občas i zastreamoval. No ale jak prostě jako víš, tak víkendovky dohráváš v neděli prostě večer, dělá to tak jako 90% lidí, jak streamerů, tak prostě i normálních jako hráčů. Že prostě v neděli večer si dohráváš víkendovku. Navíc tam jsou pak Scott Battle. No a když už tu hru hraješ, tak si jako neřekneš prostě, tak se na to vykašlu tenhle týden. Nebo aspoň nejsem takový ten typ, který by řekl, tyhle, vykašlu se na to, no a pak si zase musíš nahrávat ty body a už je to zase přes týden u toho musíš sedět. A je to prostě složitější. Takže 19 jsem hrál hodně. No a na začátku 20, tak vlastně jsem jako hrál až nějak jako do konce roku loňskýho, nebo jako předloňskýho. No a někdy jako v lednu se mi rozbil PlayStation. Že prostě se mi rozbilo HDMI u PlayStationu. No a to už byla taková doba jakože, že já jsem od ledna šel na tu novou pozici a tam už to nešlo jako tak, že jsem si řekl prostě, že budu v neděli dohrávat a budu to prostě v pondělí jako dospávat. Tam prostě jsem věděl, že do té práce prostě půjdu. Mm-hmm. Takže se mi rozbil PlayStation, no a já jsem jako neudělal to, že bych
jako co bych udělal třeba dřív, že jsem bych ho vzal a hned prostě bych ho odnes do nějaký opravny a ještě ideálně do opravny, kde prostě by mi to opravil jako do druhého dne skoro. No, takže jsem prostě se vlastně na tu FIFU jako vykašlal. Navíc to byla FIFA taková, jakože, jak už jsem říkal, musel si hrát házenou, čekat na tu příležitost a nebylo to vůbec jakože zábavná hra, když si neměl ambice e-sport. Takže už jsem skončil, asi. No a letos vlastně FIFA 21, tak jako na svůj PlayStation jsem to jakoby zamít, protože ten furt nemám. No a jediný, co občas jako hraju, tak hrál jsem u kamaráda na PlayStationu, jakože občas jsem s ním hrál víkendovku. A na počítači, no, pár zápasů, no, i pár víkendovek, ale neřešíš to, jako nehrotíš to. Víš, že prostě se nic nestane, když to neodehraješ, že tím, jak to není tvoje. Takže jako je to fajn a je mi asi líp, no, trošku. No to jsem se chtěl zeptat, jestli je to takhle pro tebe lepší. No, určitě je to lepší, protože prostě víš, že v neděli můžeš si jít lehnout prostě po půlnoci a nikdo ti neřekne, nebo nebude tě to trápit, že nemáš ty odměny prostě z Gold 1 a prostě si v klidu. Nebo naopak tím, že jako to nemám svoje, tak si řekneš, no tak tuhle víkendovku hrát nebudu. Ten dotyčný, když si bude chtít dohrát, tak si ji zahraje. No a nic tě jako nežene k tomuto hrát. Ale musím říct, že to jsem hrál tu FIFU na tom PlayStationu, tak mě bavila letos. Byl jsem i na jednom turnaji a jako bavilo mě to. Na kdo pat turnaj? No vyhrál jsem ho, ale vyhrál jsem. Tak počkej vole, ale to... Počkej. Ty jako vyhraješ turnaj a řekneš, že nehraješ FIFU, jo? Počkej, Pištíč, hele, no, jako já jsem sice řekl, že tady může žít cokoliv, ale takhle ojebává, to se nedělá. To je totiž tak, že to byl jako spíš kamarádský turnaj. Jo, takže všichni ožrali už 9. No a já většinou na těch turnajích jako prostě jako nepiju. Jo, jako že by se začal turnaj prostě v jednu odpoledne a já už bych ve dvě byl opilej. Takže to já většinou nepiju a většinou, když si něco dám, tak třeba před semifinále nebo po semifinále. No a je pravda, že ostatní už jako byli značně trošku jako opilí a připitý. No tam místo přihrávky mačkali křížek, to je kolečko, no, takže. No tak jako když přihráváš, tak musíš mačkat křížek, ale... No já jsem se předtím, jsem chtěl říct kolečko na střelu, takže. Ne, ale šlo o to, že to byli kluci, který to nehráli, nehrajou právě víkendovky, nehrajou Ultimate Team. Takže stačilo hrát takovým jako stylem, že si vždycky počkal, až na tebe vyběhnou a běžel si vlastně sám na bránu. No ale room zadarmo, prakticky co chtít víc. Jako, neodmítneš, jo. No. Myslím, že vítěz, jo, takže... kdyby to vyhrál někdo, tak by to ani nechtěl, protože by byl tak nacuclý, že on už ne, díky, nech si to. No, ale jako musím ti říct takovou informaci jako tajnou, na co se stalo na tom turnaji, protože... Řekni, teda, hele, jako... to tady mi rádi. No, ale bylo to normé turnaj, jako dali jsme si nějaký startovní, já nevím, kolik to bylo, 3-4 stovky. Zadarmo. Že se koupil se jako pohár pro prvního, pro druhého, pro třetího. No počkej, to už ale vážný turnaj, jestli se tady kupuje pohár, ještě říkni, že máte medaile a... Ne, medaile ne, ale právě jako další věc k tomu bylo jako, že room. A za první místo bylo nějaký jako diplomatiko, jako nějaký jako dražší room. Za druhý nějaká jako republika, tak nějaký room. A za třetí byl Morgan, no a já jako ani bych jako nepředpokládal, že by to někoho z těch chvilků napadlo. No ale vyhrál jsem tady jako drahý room a ten jeden po mně chtěl bych, ten co skončil poslední mimochodem v tom turnaji, tak mi tam úplně vyčet, že ho neodevřu, že nejsem kamarád a tak dále. No tak nakonec jako... Yeah. Nakonec to dopadlo tak, že jsme se s těma, co jsme byli jako první tři jako shodli, že vlastně první, kdo ho měl odevřít, tak měl být ten třetí, co měl toho Morgan, jako to nejlevnější pití. A že nakonec jsme se shodli, že vlastně jako nejsem jako že svině a že bys to odnes každý i na to pochlubení doma, jak to znáš, jako že jaký to je, když něco vyhraješ. Hele, ten klobouk s Příbrami mám mezi furt, nebo jestli to vyhraješ prostě na mistrovství světa. Hele, klobouk s Příbrami mám furt, takže vím, o čem mluvíš. Právě. Byl dlouhej,
No to dlouhý výlet, ale stál za to. Nebudeme to zmiňovat je... to, že jsem byl potahanej. To je moje FIFA, no. Tak já jako, ale jako jeden turnaj a jedna výhra, kdo to může říct, že? No, já každý rok už takhle si jako vyhraju. Já i v té vracíce vlastně jako jsem vyhrál tenhle stejný turnaj, takže... To je hlavně nenápadně ho vyhrát. No, je pravda, že to byly takový jako taková úroveň, že bych byl zklamaný, kdybych ho nevyhrál. Jo, takže až tak... je to takový něco jako... Ale měl si říct, že to byla vysoká úroveň, že jsi fakt nadšený, že jsi ho měl vyhrát. Jo, ale byl tam Seron, Eme... Jo, právě. Johnny... No, já... Koho si prosil ve finále, ne? Serona, ne? Nechytali se. Vůbec nevěděli, která by je. No, haters tam byli. Jo, haters ve finále, no tak ty vole. Tak ty je to nejlepší však. Cenej scalp, hle, podle mě. No, ne, ale jakože... Když se mi to přežil z naskytetý sofy, tak si ji zahraju, ale nehraju ji tak, že bych se u toho stresoval, že musím jí hrát. A to je zase třeba, když se jako podíváš na to, na ty český jako hráče, tak si myslím, že dost jich má tak tady ten styl, možná i ty to máš, že prostě... Že hrozně rád bys to nedohrál, tu víkendovku, ale ti to prostě líto to nedohrát, protože víš, že za to dostaneš nějaký balíček a nějakýho hráče. Já jsem měl tady to, co říkáš, tak jsem měl 2 roky zpátky, 19, což je byla fakt, který se mi nejvíc dařil, takže mi to bylo právě takhle líto. Právě v polovině 20 jsem ten postoj rapidně přehodnotil a už to takhle nemám. Už jako opravdu, i letos bylo několik víkendovek, který jsem nedohrál. Když jsem jako to nechal někomu jinému, kde jsem mu jasně napsal, že hele, pokud se na to vykašleš, nikoho to nesere. A říkal jsem mu, ale tak třeba aspoň, nebo my mi pak psali si jako Silver 1 je plus, a říkám, není, ale tak jako co víc chceš, jo. Nebo Gold 3 je si jako pro mě zklamání, říkám, hele, není vůbec žádný. Že? Já tady ten postoj už dávno nemám, měl bych ho před 2 rokama, i kdybych tady to točil před 2 rokama touhle dobou, tak bych řekl, že, jako, že to je pro mě nemyslitelný, ale... Ale teď už dávno ne. A no, jsem za to rád. Jako, co se týče FIFA, tak jako sleduju furt jako nějaký streamy, taky už to není tak jako dřív, že bych... Kam chodíš takhle radši? Na každém už jako při starting prostě screenu. Kam chodíš tak nejradši? No ale asi jako... Teď tady zase bude hejt, ale já chodím prostě asi nejvíc jako k Johnnymu. Jej, to už jsme tady jednou měli, hele. Ale... Dodnes je mi to vyčítáno. Ale... No, to asi nemusí. Já třeba jako to taky ti klidně řeknu jako že tajnou informaci z našeho zákulisí, že no, prostě pojď, hele, tajnou. To mi rádi. Kluci to jako vědějí, nebo i jako myslím ty co se proti Johnnymu obrátili. Já jsem Johnnymu napsal takovou jako dlouhý sloh, úplně jako že co si myslím, je to, já nevím, jak je to, jestli to je přes rok zpátky. No takový to období, když se na ty zkušeli pejšci. Jakmile je to sloh, kde je napsaný tvůj názor, tak vím z vlastní zkušenosti, že to není nic dobrýho. No, ale poslal jsem mu prostě, to bylo období, když se posílali ty pejšci na Twitchi a podobně. Jajaj. Takový to jako oblíbený. Asi nejvíc Johnnyho jakože hejtovaný období. Tak jsem mu napsal jenom jako co si myslím prostě o tom, jak střelce. Že to mně se nelíbí u někoho, jo? Že prostě sedíš u toho streamu a nadáváš na tu hru a podobně, protože když si se podíváš na některý hráče, prostě vys právě třeba Lucky i třeba Rake, tak měli úspěchy, protože prostě dokázali na tu hru nereagovat. Jasně, prostě dokázali si říct, hele, tak dobrý, tak všichni to asi vidíme, že tam něco je špatně, že mi to nepřihrálo tak, jak jsem chtěl, ale mávli na tím rukou a dali gol prostě z další šance. No, takže tohle přesně jsem jako napsal Johnnymu, že to občas jako přehání a že si myslím, že by měl daleko lepší výsledky, kdyby to jako neřešil. No, on mi na to napsal nějaký svůj názor. No a od té doby jsem řekl, že jako k němu budu chodit, ale nebudu řešit FIFU. Takže vesměs jako přijdu se podívat na tu víkendovku, podívám se, ale už prostě když má nějakou jakože takovou tu svoji jako slabší chvilku, že prostě se mu něco nepodařilo a podobně, tak radši jako nad tím mávnu rukou, radši už jako tam ani nic nepíšu a protože Johnny jako ty to víš, prostě tak je v pohodě kluk, ale co se týče FIFA, tak jako to asi nemá cenu řešit.
Tak jako každý máme občas nějaký výlev, já jsem si snažil vybavit nějaký tvůj, a ty, myslím, že u tebe to odnesla kola, že se hodil někam do skříně, ne? Nebo něco podobného. No, ale nějaký taky určitě jsem měl. Já jsem měl spíš takový výlev, jakože ne, že bych něco rozbíjel. To ne, myslím, ale myslím, že kola letěla do skříně na hromadu věcí, že tam dopadne, nebo ovladač tam snad letěl, ale nerozbil se. Jo, to určitě něco letělo, ale já jsem spíš měl takový ty streamy, jakože mi tam jako hráblo občas a... No, to ti hráblo často, no, to jsem jako, no. to už hraničilo s tím, že něco bereš, takže... což není dobrý stream, když jsi něco vzal, vypadalo to tak, jako jestli tam začal něco broukat a... No, takže, ale to já to mám tak jako i normálně, když si tady hraju nějaký jako hry svoje. Jo, co tak hraješ prostě. Jako krom Fifi ještě, tak řekni. No, říkám, no, jako nejvíc toho manažera. Mhm. A zase jako... Umíš se rozčílit u manažera? Toho... Umíš se u něj rozčílit? No, asi taky umím, ale... Jo. Ale tam to není tak jakože... Tam víš, že to ty vyloženě nemůžeš ovlivnit, jo, takže... No právě. Takže si... Řekneš jako, že tím rozčílením nic jako nezlepšíš. To fakt jediné, co můžeš udělat, je to vypnout a jako hrát znova, nebo načíst znova. Je jako hrozný, co mám letos i loni u manažera, tak je to, že nikdy nemůžu se rozhodnout jako začít. A už mě úplně nebaví hrát za Příbram a za Spartu. No za Arsenal. Takže, za Arsenal to jako nejradši jako online, protože mě nebaví úplně hrát za ty jako lepší týmy, a teď jako to můžeš brát jakkoliv, ale furt to manažeru je branej za lepší tým. No jako tvůj názor ti brát nebudu. No tak takhle, furt mají peníze na to, abys to tam mohl změnit. No to rozhodně. No, takže se snažím hrát taky jako za nějaký slabší týmy a snažím se nerozčilovat. Snažíš, jo, to se cení. A mě zajímá, jestli jako se umíš našlat u manažera. Jestli to není jenom u Fifi, nebo jestli u manažera. No, tak jako asi víc, když se našleš, tak se našleš u Fifi, jo, protože... No jasně. Prostě... Tam to držíš ty ruce a... ten ovladáč a jako... Jako víš, co si zmačknul nebo nezmačknul. A bublá to a chce to vybouchnout. No... Hele, mám tady... Hele, představ si, že si někdo vzpomněl, kdo vlastně seš a nějaký otázky na tebe přistály, jo. Nevím, to museli být nějaký hodně velký pamětníci, třeba pan Smrčka. Bože, to je aktivní člověk tady to. Pane Pištora, co říkáte na současnou formu Arsenalu? O této otázce jsem věděl, proto jsem ho nezmiňoval, protože jsem Anglii nějak nezmiňoval, takže jsem to schválně vynechal. No, já jsem zrovna teď nedávno viděl nějaký článek o tom, že Lampard se smál jako Arsenal, nebo v uvozovkách jako jo, to nebylo jako, že by se mu fakt smál, jo, ale takový ten nadpis Lampard se smál Arsenalu, teď se směje Arsenal. Že jako tím, že se zase začíná zvedat. Ale u Arsenalu je to takový dost specifický v tom, že tam je prostě pruser majitel. Tam ideálně, kdyby Arsenal vlastnil Křetínský, který do toho ty peníze bude pumpovat a bude mu to jedno. Tak by to bylo asi nejlepší, protože tady vlastně Arsenal vlastní majitel, který je rád, že vždycky má tu sezonu v černých číslech, že něco jako, nebo v černých i v zelených, a že prostě něco vydělal, že neprodělal, ale už je mu vlastně jedno, jestli skončil Arsenal pátý, nebo jestli skončil prostě patnáctý. Je to jakoby blbý říct, ale prostě není, tak to je. Není, je to tvůj názor. Se cení. No, ale když se podíváš, tak teď prostě má Arsenal 3 body na Chelsea a je to vlastně to stejný, no. No, přijde mi, že Chelsea ani Arsenal si nemají co závidět, co se týče jako postavení v tabulce. Takže... To rozhodně. Ale to zase, Arsenal je tým, já jsem mu tenkrát začal fandit, už je to taky jako spousta let, je to doba, kdy tam byl prostě Henry a Pires a takovýhle ty hráči. Tak jsem viděl vlastně plakát Arsenalu u kamaráda, viděl jsem tam, měli tak ty žlutý drezy O2, se mi hrozně líbily, jak ty žlutý, jo. A to modrý O2 na tom. Mm-hmm. No a nějak prostě tím, že jsem se s tím kamarádem jako hodně bavil a on jim jako fandil, jsem řekl, že hele, jsou mi vlastně sympatický, a to byla ještě taková doba, kdy nebyla jako přehled o zahraničních ligách tolik, že to fakt jako bylo teletext a časopisy.
tak prostě řekl, jsem řekl, že Arsenal je mi sympatický a trvá to do teďka, no. Jo, furt je ti sympatický. Jo, i přes ty problémy. Jo. Ty problémy, co má, tak jo. Tak to se cení. Odvojty S, nevím, podtržítko S, nevím, jestli to zmíním doplnění, ale řekl bych, že to takhle má. Už si to tady trošičku nakousnu s Johnnym, ale jestli se stále bavíš s Johnnym, Patinem nebo Bendičem? No, já se bavím vlastně asi se všema. Jo. Když jako, jako asi by to tak jako nemělo být, když víme, co se tady událo za kauzu. Ale kauzu, tím, že asi, slovo. Jak jsem takový jako neutrální a nerad řeším prostě ty špatné věci, tak jak jsem říkal, no, Johnnymu jsem jako svůj názor řekl, co si myslím o tom, co jakoby dělá a co prostě jak i třeba prostě jak se jako chová na těch streamech a že si to vlastně dělá sám, nebo dělal sám, teď už vlastně i sám řekl prostě, že už ty hejty neřeší a že už prostě, že už se chová tak nějak jako normálně, takže dřív si to určitě dělal i ty pejsky sám a tak podobně, takže to jsem mu řekl svůj názor. On mi na to řekl svůj a pak jsem řekl, že hele, tak se budeme bavit normálně a nebudeme řešit FIFU a nějaké jako streamování a můžeme se bavit, můžeme dojít jít na pivo, na oběd a prostě pohoda, zahrát si manažera, protože prostě tam žádný jako problém není. No a co se týče Bendiče a Patina, to je vlastně to samý, no, s tím jako bavím se, občas přijdu k ním jako na TSko a prostě pokecáme si a jako pohoda, no, jako neřešíme. Většinou neřešíme FIFU, neřešíme nějaký jako ostatní streamery a nebo ostatní jako lidi. No a pohoda, řešíme prostě s Beníčem Arsenal. Tam je to hodně k řešení. S Patinem většinou práci, protože on vlastně dělá, no on Patin vlastně dělá u konkurenční společnosti, tak s Patinem práci občas. Jej. No. A jako pohoda. Konkurenční skupina. Já jsem myslel, že děláte konfliktní, abych tady hejtil od druhého, protože prostě teď jsem tě nerozuměl. Já jsem myslel, co jsi říkal. Já jsem myslel, že děláte u stejné společnosti teda. Ne, akorát jinou práci. Děláme u jiný. Jej. U konkurenční. To je ještě lepší, hele. No, nebo teda u konkurenční, ono každá se zaměřuje, jedna se zaměřuje hlavně na kurzový sázky a druhá se zaměřuje na takový ty jakože loterie. Takže je otázka, jestli to brát jako konkurenci nebo ne, ale... Kdybych mi to řekl takhle a nerozuměl bych tomu, tak bych to nebral tak. Bych řekl, že každý dělá něco jiného. No, ale oni teda oba mají taky i tu loterie, i tu kurzový sázky. No, právě. Takový jakože... Na další půl. Otázka, který si myslím, že nakousneme nějaký téma, teda doufám, že jo, doufám, že se o tom rozpovídáš. Jestli jsi někdy chytal za nějaký tým, mimochodem dobrý zákroky u Johnnyho ve videu, už snad přes 2 roky. No, to si teď odevřel takovou achillovou patu mojí. Jo, tak pomeň na ní, hele. No, to je prostě, protože jako fotbal, jako celkově, tak mě baví jako od malička, no, ale nikdy jsem neměl... Já jsem měl jako rozvedený rodič. Če? A většinou je to tak. Kdo by mě vyloženě tlačil do toho fotbalu. A když jsem začal, měl jsem teda řešit za barákem. A když jsem začal hrát fotbal jako malej, tak jsem šel do útoku prostě, nebo hrál jsem v poli. No a tam samozřejmě ty kluci byli lepší než já, takže já když prostě už od přípravky v žákách, tak jsem prostě seděl a nehrál, takže mě to jako nebavilo. Takže pak to bylo takový to přesně jak říkám, že ti nikdo netlačil, aby tě dovedl na ten trénink a podobně. Mm-hmm. Dovedl třeba, když jsme to měli za barákem. Takže prostě jsem třeba nešel a už se to vezlo. No a zároveň lituju to, že kdyby mě tam někde prostě v těch 10 letech třeba napadlo jako hele, tak bych mohl jít chytat. Takže by to bylo třeba daleko lepší, kdybych jako od malička měl ten brankářský trénink, tak by to bylo lepší, protože já jsem začal v 15 chytat malou kopanou, jakože na malý branky, na malý hřiště, a tam to bylo dobrý, tam prostě zákroky dobrý, no ale pak když jsem v nějakých prostě
nevím kolik, už jsem byl jako dospělej, už prostě v 20 a tak, možná i víc. Tak prostě mi najednou řekli, hele, nechceš jít tady chytat velký fotbal. A to už prostě se do toho nemůžeš dostat, protože nemáš tu prostorovou orientaci. Navíc, když prostě 7 let chytáš malý fotbal. Mm-hmm. Takže já jsem, můj první zákrok ve velkém fotbale byl jakože fakt jako famózní, dalo by se říct. Protože to bylo hlavička z malého vápna po rohovém kopu a já jsem to prostě chytil na ty čáře. Takže jako co jsem najednou byl jako úplně nahoře. No a pak jsem v tom zápase dostal 2 góly, takže mě prostě přehodil, že jsem jako blbě vyběh. Takže co k tomu říct víc. Mm-hmm. Ve chvíli, kdy buď nemáš nějaký intenzivní trénink jako brankářský, což na vesnici jsou tréninky v 7 lidech a natož, aby jako se tam něco trénoval, tam většinou se střílelo na bránu. Že fakt jako jenom se střílelo na toho brankáře, ale nic si se nenaučil, tak prostě už se do toho nedokážeš dostat, aby si se uměl orientovat v tom vápně. Pak jsem teda párkrát jako byl s Johnnym ve videu a tam zase jako nějaký zákrok třeba jako dobrý. Nejvíc jsem pyšnej asi na ten zápas, co vlastně se hrálo proti tý Cábíkově a Mixakový komunitě. Tak to byl vlastně tady, ten tak, zápas proti Cábíkový a Mixakový komunitě, tak tam bych řekl, že jsem jako na sebe pyšnej, že tam člověk, co mě nezná, tak by dokázal, by jako si řekl, že asi někde chytám, že asi ten fotbal jako hraju. Protože tam právě byly ty zákroky na čáře i ty výběhy. Takže na to jsem pyšnej, no, ale prostě když se do toho nedostaneš od malička, tak už se nedá změnit. A teď už to ve svých 31 letech už to prostě nezměním, no. Už můžu chytat na vesnici někde tady, ale už to nikdy nebude ono. No, je pravda, že na tom zápase těch komunit se mi tam, když jsem šel konečně do pole, tak se mi tam vytáhl jednu střelu, nebo teč spíš to byla, na kterou jsem už věřil, že nezareaguješ a ty jsi to chytil. To jsem ti měl hodně za zlý. Jsi mi vzal můj první gol. Jako na čáře, zákroky na čáře, ty, s tím jsem neměl problém ani na tom velkém fotbale, ale je to, prostě... Je to fakt tak strašně znát, jako malý fotbal, velký fotbal. Já bych řekl, že pokud by si od malička chytal, tak to jako v ten velký fotbal, tak v tom velkém fotbalu vlastně si v klidu a v malém fotbale ti to jenom pomůže. Ale když to uděláš opačně, tak já prostě jako jsem jako nevěděl, kdy vybíhat na ty centry a podobně. Takhle jsem to měl já, když jsem začínal vlastně chytat, tak nejlíp jsem chytal na turnej v hale. Je prostě brány menší, že jo, hřiště menší, takže jako pro mě to bylo tak nějak lepší, měl jsem to radši. A pak když se pak zase přicházel na to hřiště, tak jsem si říkal, no jsme zase zpátky tam, kde jsme byli. Takže já jsem měl teda upřímně raději jako ty turné v hale, no. No futsal ten jsem hrál taky, to vlastně, tam jsem hrál jako nejvyšší soutěž, kterou jsem jako v tom sportu hrál. Jsem hrál vlastně i divizi, což v Čechách to je třetí jakoby liga. A tam to bylo dobrý, ale taky jsme to hráli spíš s kamarádama, že to byl prostě tým chlapů prostě, který chodili do práce přes týden a v pátek prostě večer jsme šli hrát futsal. Jasně, no. No a otázka, na kterou já se těším úplně ze všech nejvíc prostě. Pištíči, jak vzpomínáš na účinkování v Prostřenu? No, pozitivně. Pozitivně na to určitě vzpomínám. Protože já do Prostřena jsem se tenkrát přihlásil zecu. To asi jako každej ví, že jsem se tam nepřihlásil, že by byl nějaký jako excelentní kuchař, ale přihlásil jsem se tam zecu od svý tehdejší přítelkyně, kdy jsme se jako dohadovali, jak to, že nestíhají to vařit. Protože já nevím, jestli to třeba sleduješ, nebo jestli prostě i lidi to viděli, tak tam no, občas asi nějaký díl, no. v 9 hodin dopoledne, jsou tam hodiny, a pak je tam záběr 16 nebo 17 odpoledne, jakože... ...4 nebo 5 odpoledne. Ne? Lidi přichází a teď si říkáš jako, proč to nemá?
příchodový menu, jakože to nestíhá. No ale ono pak při tom natáčení zjistí, že ty můžeš vařit jenom ve chvíli, kdy ten štáb tě natáčí, takže ve chvíli, když štáb prostě si chce dát cigáro, tak si jde dát cigáro a ty nemůžeš dělat nic. Plus se natáčí nějaký jako věci, jakože třeba to, jak se jde nakoupit, tak to ti taky zabere prostě 2 hodiny. A v realitě teda nezačneš vařit v 9, tak to tam je vidět, ale začneš vařit prostě ve 12. No a už je to takový jako, už je to naknap, protože plus musíš jako do toho vařit, do toho prostě prostřít a podobně. Do toho furt něco říkat, vysvětlovat, jak to děláš. No a plus oni ještě ti dokážou, jakože ta, jak přesně ukázal Kazma, tu produkci, tak oni ti jako občas říkají nějaký jako věci, že třeba mě řekli, hele, ty máš tůl pod oknem, a to, tenkrát jsme tam ještě neměli jako okenice venkovní, a řekli, no už to budeme natáčet prostě v 5, a už se bude tady bude zapadat sluníčko a to je prostě blbý, tak co kdybys to udělal tady venku prostě? Takže jsme dali stůl ven, no a pak samozřejmě kritika prostě, že jídlo bylo jako studenější, že prostě, což je jako logický, když prostě sedíš venku. A pak je ten jeden, že jim tam na něj lítala moucha. No a už je to taková věc, kterou on ti skritizuje, ale ty za to vlastně nemůžeš. Na to jsem se chtěl nejvíc zeptat, celou dobu jsem si tu otázku šetřil, vlastně co si o tom začal mluvit. Jestli je to opravdu tak, jak ten Kazma to v tom díle ukazoval. Jestli to opravdu takhle funguje? Jako funguje, no. Je to prostě... Zrovna u toho Kazmy přesně bylo vidět, že to není jako ten, to neměl jako nějak nahraný. A že některé věci nahraný má, ale tohle prostě bylo naprosto, i třeba u těch lidí, co říkali, že to jídlo jako bylo špatný u něj, kde mu to vařil nějaký jako kuchař. Tak já i za sebe jsem to měl tak jako, že jsem se snažil najít jako něco, co bych jako skritizoval. Protože já původně jsem jako chtěl jít s tím do toho, že dám každému 4. To ještě byla doba, kdy se dám jako hodnotilo normálně, že 4 fakt byla málo. Takže prostě ty, když jsi dal 4, a ty si dostal nějaký normální body, což já jsem dostal, se jakože nějakých těch 27, 28, tak ty když dáš každému 4, tak bys vyhrál. Úplně jako bez problém. No jenom, že já u prvního hodnocení jsem se pohádal s tou režisérkou, že chci dát 4 a ona volala do primy, to dělá nějaká externí agentura. A že volala do primy, že chci dát 4, že to je jako hrozně málo, a že teda, co teda mají dělat a tak. No a tak pak, když jsem viděl, jaký byl problém u prvního hodnocení, kde to fakt jako i na to hodnocení bylo. Protože ta jedna dala 5 a prostě jako fakt jako to bylo špatný. Tak jsem si říkal, no a teď budu chtít dát 4 u někoho, kdo uvaří fakt dobře a mě tam zastřelí, nebo já nevím. Víš, jako, jak bys to pak jako zdůvodnil. Vlastně jo. Třeba baví se ještě s někým, jako tenkrát, kdo tam byl tenkrát. Ale určitě nevětuju. No, jenom tu jednu holku mám na Instagramu, jinak vidím. Kdyby jsme byli kamarádi, to určitě ne. Ne, škoda, ne. To vařilo dobře, že ji máš na Instagramu, nebo jako co? No, jako jenom se sledujeme na Instagramu, ale kdyby jsme byli kamarádi. Tak oni vlastně tam byli jako 2 starší, jedna mladší, už v té době byla mladší než já. A ten kluk byl vlastně taky asi mladší. Takže já jsem byl nějak mezi nima, no a pak se to tam nějak jako semlelo, takže ta holka by se se mnou určitě nebavila, i kdybych jako chtěl. Ta jako nejmladší, tam řekla, jaký jsem jako zmrt a, jo. A svině a já podobně. Já vím, že Johnny to pouštěl, ty si to sám tu sebe pouštěl, ale já si to nepamatuju, protože ono už je to taky dlouho. Takže já si třeba ani nepamatuju, v jakém složení jste tam byli, jako vybavím se nějaký chvíle, třeba když tam žongloval s houskama. No a to taky, tady to žonglování s těma houskama. To vlastně jsem chtěl udělat. Jo. Ne, to prostě, to je ta nervozita prostě, no a... Jo, tak jasně, tyjo, jako, ale já nevím, co bych dělal, no, já bych chtěl zjistit cukr se solí, tyjo, normálně. A navíc já jsem vařil první den, takže já jsem byl jako, jsem vůbec nevěděl, do čeho jdu. No, to bylo ještě, to je možná ještě horší, ne, jako vařit první den, ne? No, já si myslím, že jo, protože pak ta třeba, i třeba co se týče toho, co kdo nejí a co kdo jí, protože si to prostě i mimo ty kamery řekneš. Že my třeba jsme si řekli, hele, nejím houby, prostě třeba říkal ten kluk a v tu chvíli, u mě třeba věděli, že nejím ryby. A ta holka, ta co vyhrála, tak dělala nějaký houstičky a dělala všem, udělala s nějakým lososem.
a mě jediným udělala se Sejrem. Tak bomba, ne? Nebo? No. A řekli jsme si jako řekli jsme si mimo kameru. Takže je to jako jednodušší pak najednou vařit prostě třetí a... Vlastně no. A zároveň si myslím, to jako ten třetí je ideální, ta středa, čtvrtek. Protože v ten pátek už je to takový zase, to už každý chtěl jako domů. Už věděli, že to, jsme věděli, že to je poslední den a... Ale určitě nelituju. Já si teďka nemůžu vybavit, ty popravdě... vím, že jsi nevyhrál, ale myslím, že jsi byl druhý, ne? Snad, nebo? Třetí jsem byl. Třetí, no tak. Takže takový průměr. Spokojenost s tím, jak no, si to udělá. Ale určitě, kdyby se našla nějaká jako reality show, tak uvažoval jsem o tom, o kdo přežije. To vím, to ale si tam... říkal na streamech, že jako tam by si klidně no, šel. Ale tam byl jako hrozně těžký casting. Mhm. Takže tam jako sice přihlášku jsem poslal, ale tam prostě ani na ten casting tě nepozvali. Jak milé. No a do vyvolených jsem říkal, že bych šel, ale to jestli přestalo. Si ještě pamatuješ. Já pamatuju si. Ale to už přestalo, to už ty, se netočí. Pak nějak jako zrušili a mě když vlastně byli, tak mě nebylo 18, abych jako tam mohl přihlásit. Je. Yeah. Takže to bylo takový já jako... Já teď jako se snažím vymyslet, do čeho by si tak mohl chýt, ale ono se to teďka moc nedělá. No. Jako... Prostřeno jede furt teda, to je jako, to jede furt, to je podle mě horší a horší roku od roku. Trošku jsem uvažoval, že bych tam přihlásil znova. Jo. A že jenomže teď zase... Ale zase, když jsem vařil, tak byla doba, kdy jsem jako ještě hodnotil normálně. Pak byla doba, kdy přesně to byly takový ty doby, kdy tam byl ten Kazma a podobně. Byl tam i třeba vlastně Míša, Míšovy šílenosti. Nebo ne on, ale ten jeho brácha. Sam se řekneš, ty vole, sako, ty vole, bych šel googlit. Ne, to ne. A teď to prostě byla doba, kdy se dávaly jedičky, dvojky normálně. A teď už je zase doba, kdy už se zase hodnotí normálně, tak já si počkám se ještě na tu dobu, kdy se budou dávat jedničky, dvojky normálně. A půjdu jim tam dát všem tu jedničku. To bude sranda. To jako, ale jako, to, být... to tě najednou tři čtvrtina roda bude nenávidět. No, to už mi třeba bude 40, to už ti to bude jedno. Rodinu. Třeba mě to ale ani nebudu. Takhle, já, je teda pravda, že ty ses teda přestěhoval, což jako nevím kam, ale... Ale jako kdybys dělal do prostřeno do Prahy, no tak to je ještě horší, ty vole. Kdybys jako dělal ten, to prostřeno v tom bytě, kam kde jsme vlastně byli třeba já, nebo Johnny, nebo další, tak tam by to šmejdění podle mě bylo tak na 3 minuty, maximálně. Kdyby jako kontrolovali každý smítko, na 3 minuty maximálně. To jako nevím, no. Co by si za tu dobu chtěl jako stihnout. Tak jako ten byt nebyl... Ale nic tam nebylo. Takže teď jsem teda přestěhovaný do Prahy jako do menšího bytu, ale je to jenom takový jako přechodný. Ještě menšího, přechodný jo. Stanovisko. Jo, přechod, no, tak tam to bylo. Přechod před čím? Tam to bylo 2+1 normálně. No, to nebylo tak malý. Tohle jako přechod před čím, před barákem nebo? Ne, tak ale třeba před bydlením přítelkyní a podobně. Jo, takže takhle. To je pravda vlastně, no. Ty už si šťastně zadaný. Taky už mám věk, víš co, na to už by měla být ta svatba a tak snad mě požádá o tu ruku, no. Nebo jak se to dělá. Nebo jak se to dělá. Vole, no. To je debil. Tyme, tak nežádá tohle, holka, jo? Nebo? Tohle normálně bych jí poslal. Tuhle část bych jí asi normálně poslal, nebo jak se to dělá. Ne, já jsem spolu jako teď vlastně odprázdním, tak ještě je čas. Ty vole. No tak se na tam pozveš, hele. Co jako určitě. Jsou lidi, který bych pozval. Jo. Mm. Jsem na seznamu. Jo, jako asi bys tam taky byl. No. Jo, tak na otočku bych mohl přijít. No. Prima, jak se to dělá. Voda. Ty krávo. Kdyby zapnul stream a kdo by přišel, tak by dostal pozvánku. Takhle by se nabíhali lidi, ty vole. By byla větší sladba jak Ricky Krále. Ten jí měl docela, no vlastně, takovou střední měl. Jo. Bral bys takovou, nebo bys bral menší, jako měl Jirka? Tak já nevím, jak on měl jako svatbu, jako takovou měl docela jako malou.
jakože ten obřad. No. Ale pak měli tu afterparty v tom klubu v pražském a tam už jako byli, tam už byli právě jakože i ty youtubeři a tak. Takže tam šlo o tu party hlavně, ale ten obřad si udělali, pokud teda se nepletu, tak ten si udělali jakože v rodinném kruhu. Vím, že třeba Gogo nebo Vládě tak na, jako přímo na tom obřadu nebyli. Mhm. No. Ale třeba ségra Jirky Krále tam měla jako velkou docela. To nevím, nesleduju. A moje ségra jako taky vlastně, když měla svatbu tenkrát, tak ta to měla na, jakože u nás na barák, nebo u mámy na baráku na zahradě, no a to bylo taky dobrý docela. No, jako tam na zahradě se dělo spoustu věcí, jako když to tak poslouchám, jako. No. Už byly štáb, tyjo, tam už bylo všechno. Na tom baráku, tyjo, naposledy tam Johnny vyrazil dveře, no, tak jako byla historka. Taky byla historka, no, taky jsem jako. Do dneška asi nejsou oprávný, si myslím, ty dveře, ale. Návštěva za 5000, ty vole. No, to zase bylo. Když jsme, to byla moje oslava 30. narozenin. A nějak, jako jsem říkal, jediný pokoj, do kterého nechoďte, byl ségry. No a jeden nejmenovaný člověk se tam zavřel na záchodě. Usnul tam. Nejmenovaný Johnny. No a jak už byl opilej, tak kluci právě Bendič a Johnny a to, tak si říkali, víš, až je byla doba, kdy se normálně bavili spolu. Tak prostě si řekli jako, hele ty, on tam je prostě zavřený a on se tam prostě pozvrací a umře tam a pak přišel Johnny, hele já to vyrazím. A já jak jsem byl už jako taky jako připitej a unavený, tak mu říkám unavený. Něco takový jako, fakt jenom takový nějak jako No a on to pak jsem jenom slyšel ránu, tak jsem to konstatoval jakože dobrý a on tam jenom spál prostě. Měl tam puštěný nějaký lolko na mobilu, na Twitchi a spal tam. Takže takhle dopadla oslava mých 30. narozenin. Byl jsem připitej a unavený. No to jenom, že já nevím, jestli jsi někdy něco pořádal na nějakým baráku, nebo jestli jsi byl na nějaký chvíli oslavě. Byl jsem, nepořádal jsem, mě tam možná tak nebylo. Ten, co to tam vede, nebo ten majitel, tak buď se vždycky opěnej. Jakože, aby mu to bylo prostě jedno. Se opěnej víc, anebo se neopije vůbec. A to je možná ještě jako ta horší varianta, protože... Nedovolí nic. Protože si... Ne, on si jako právě tím kamarádům jako dovolí, ale on si uvědomuje, co se tam jako všechno může stát. Hmm. Že taky jsem měl jako... Taky jsem občas jako měl takovýhle akce. A taky jsem měl takovou, že jsem jako nebyl opilej. A to jsem zase jako chodil a všechno jsem jako uklízel, aby už prostě se tam jako nic neto. Skleničky a dával jsem domičky, takže tam zase nebyl takový bordel, ale... Ale přesně jsem si uvědomoval, co se může stát, jako když ten opilej kamarád prostě se rozhodne něco udělat, tak to prostě udělá, protože prostě opilý mu nezabráníš. No to vůbec ne. No, takže nevím, co je vlastně jako lepší varianta, jestli odsouhlasit rozbití dveří jako v polospánku a v poloopití, nebo prostě, kdybych třeba byl střízlivý, tak nevím, co bych jako jim na to řekl. Já úplně vidím toho Johnny, jak vyrazil ty dveře prostě. To bych jim prostě neodsouhlasil, no asi. Asi ne, no. A mám tady poslední otázku od Dubyho. Známe už všichni. Známá firma. Takže mám se tě zeptat, jak vnímáš patřičnou změnu sociálních sítí z pohledu komunit, hejtu a podobně? No, nevím, jestli se k tomuhle jako vyjadřovat. Mě třeba vadí to... Neříkám ti, tady můžeš všechno, řekni to klidně. Vadí mi to jako, asi, celkově. Jo, co ti vadí? Protože, no to hejtování, a je to zbytečný. Je to úplně zbytečný prostě se hejtovat. Zároveň jako ty komunity. Jako je, to, jako jak je bůh. Jako jsme se bavili o hejtování prostě Sparta Slávě třeba, kdybych jako měl říkat slávistům, hele ty, vy jste dementi a prostě s váma se nebudu vůbec bavit, přitom jsou to prostě normální jako lidi, jako Spartani, jako prostě Ostraváci a podobně. Jenom prostě mají oblíbený jiný tým. A ve chvíli, kdy prostě neřešíš něco jako konstruktivně, tak proč se hejtovat?
A to je právě to, co mi na tom jako hodně vadí, že ty dvě komunity, nebo ty komunity, asi jako všichni víme, na co tady naráží, tak se nedokázali objektivně bavit. Je to prostě, jako jsme se bavili o tom vlastně tvým podcastu, že tak, že u Mixaka, že ti jako něco tam vyčítají lidi, tak prostě oni něco vyčítají, ale vyčítají ti to a neřeknou ti jako argument na to, jakože proč ti to vyčítají. No takhle, ono jako někteří by asi našli nějaký argument, ale tam šlo o to, že ten daný člověk prostě nepochopil, jak já to myslel, a já jsem se to snažil vysvětlit a on tím furt argumentoval a nedokázal mi odpovědět na to, na co jsem vlastně odpovídal já. A to přesně bylo tady v tom boji těch dvou komunit, kdy prostě každá si jela svoje a jedna bránila druhou a myslím si, že ani ty streameři vlastně už tam ani nehrají tak velkou roli, že prostě i kdyby řekli cokoliv, tak stejně ty komunity hejtějí, protože prostě už tam byl nějaký boj. A nelíbí se mi to jako nadávat jako tomu druhému, hele, ty jsi debil, a on ti řekne, hele, tak ty jsi debil. A takhle se budete prostě dohadovat a je to, jako nevede to k ničemu vůbec. Už asi jsem jako fakt ve věku, kdy klidně budu řešit jako jakýkoliv spor nebo tak, ale s tím člověkem nebo s někým, kdo mi vadí, nevadí, komu vadím já, ale aspoň jako pojďte si dávat normální argumenty. No to je asi jako nejhorší, no prostě jako ukázat ten argument, jako takhle. Já přijmu to, že prostě jsem řekl někomu něco na jeho oblíbeného člověka, což vzhledem k tomu, který člověk na to reaguje, vím hned, že brání pro toho člověka, který ho sleduje, má rád, sabuje ho, já nevím co všechno. Tak chápu, že se mu to nelíbí. Ale já neřekl, nebo já jsem nechtěl říct nic proti nikomu, já jsem pouze řekl svůj názor, jak já to vidím a žádným případě nikomu jako ho nenutím. Tam jo, a pro mě to, jako... Jo, to jako právě o tom pak už o tom druhém člověku, jestli ten názor přijme nebo nepřijme, to už pak se ukazuje ten charakter toho člověka, že prostě já ti řeknu názor, tě nepřijmu. No takhle, já ti řeknu názor, ty ho nepřijmeš a budeš mi třeba furt nadávat, tak ten rozumnější z těch dvou by měl vlastně říct teda, tak hele, tak se asi nemáme o čem bavit, sleduj si toho, koho chceš, prostě piš si tam komu chceš, no a jako vyřeší se to nejlíp takhle, jenomže bohužel na těch sociálních sítích jsou spíš mladší lidi a některý prostě nemají ten rozum, no, v tom věku. No právě tady tím některým lidem, který tady zmiňuješ, tak se to dost těžko jako vysvětluje, protože nemají ten pohled jako ty právě. Že jako tam se přesně jako v těch hejtech na sociálních sítích se ukázali ty lidi, kteří dokázali přestat. Když to třeba i ten streamer řek, že prostě hele, kašle na to, tak lidi dokázali přestat a pak byli lidi, kteří prostě nedokázali přestat, ale to jsou buď lidi, kteří jsou jako mladšího věku, nebo třeba jako hloupějšího rozumu a už jim to nevysvětlíš. No jako a... tam nejhorší prostě bylo, že se mě Sako vlastně ptal, pro někoho, kdo by nevěděl, tak Sakovi byl natočený, a mě to vědí všichni, ale tak pro jistotu, Sakovi byl natočený podcast se mnou, vlastně kdy já jsem byl hostem, ptal se o mě. A řekl jsem, že jestli bych zařadil třeba Mariosa do top 5, já jsem řekl, že teďka v tuto chvilku asi spíš ne, protože ano, jako 100-0 mu tady nikdo neopře, já mu to nechci upírat, jako já mu to maximálně můžu tak jako strašně závidět, to je tak jediný, že má nervy na to prostě vyhrát 3 víkendovky po sobě s 30-0 úplně v klidu prostě s prstem v nose, podle mě teda, samozřejmě jasný, že to tak lehký není, ale že bych ho třeba ještě teďka nezařazoval do top 5, protože mi přijde, že to je strašně brzo, jako nemůžeš přece po třech týdnech zařadit člověka, kterýmu se teďka 3 týdny dařil extrémně, ho zařadit mezi lidi, kteří na tom jako nějakým tu budování toho úspěchu jako pracují už třeba jako 4-3 roky, jo, to prostě nejde, jako třeba to největší příklad asi dával i Jeme a dávám ho i já, protože hrál Seron s Lakym a Seron Lakyho porazil a Sampy vydalo článek, že Seron se sadil Lakyho strunu, což prostě jako podle mě nejde. Nejde na základě jednoho turnaje prostě říct, že je lepší a zákonitě, že je lepší kvůli tomu, že ho jednou, dvakrát, třikrát porazil a už se zapomíná na ty úspěchy, které byly třeba předtím, jako nevím. Přijde mi to, že tady jsem jako dostal bídu za něco, co se třeba jako spoustu lidí ani neuvědomí, že já jsem hodnotil podle dlouhodobého nějakého jako projevu.
když Mario se jako za rok, když se tady budeme bavit, jako bude furt na tom stejně, mezi tím jako vyhraje pár dalších turnajů, zopakuje ve víkendu se to, co to vlastně převedl teďka, nebo co předvádí teďka, tak jako klidně, v klidu s čistým svědomím řeknu, hele, seš mezi top 5 v Česku, já si to myslím a mám na to i argumenty, vyjmenuju turnaj, který by jakoby vyhrál ve víkendovce jako nesporná kvalita. Ale prostě ve chvilku, kdybych to řekl, což bylo vlastně ten minulý týden, kdybych řekl, hele, když jsem měl Sako ptal na top 3 a já bych tam dal Mariosa, tak by to, já bych si to nemohl ani pak poslechnout zpětně, já jsem si to pak poslechnul a říkal jsem si, já jsem neřekl za něco tak strašně jako silného, za co bych měl dostávat bídu jako třeba předtím, kdy jsme tady s Johnnym řešili hejt mezi Johnnym a MM, kdy jsem vlastně jako chtěl znát Johnnyho názor. Takže jsem mluvil hlavně z Johnnyho pohledu a za to jsem dostával strašnou bídu, že jsem si dovolil vyslechnout jednu stranu. Jako pokud sem dostanu Emeho, já si strašně rád poslechu jeho názor a budu k němu přistupovat úplně stejně jako k Johnnymu, budu se optat na jeho pohled a na jeho názor. A tohle je zase můj názor, jako dát Mariosa teďka třeba do top 3 místo Emeho, tak by mi to přišlo jako strašný disrespekt vůči MMu, který tady jako už nějaký 2-3 roky třeba jako maká. Na turnaje jezdí, má na nich úspěchy, ve víkendu se mu stabilně daří, prostě už jako od té doby, co já ho začal sledovat, tak už byl jako výborný. A teďka kvůli tomu, že se někomu daří, teďka nějakou kratší dobu ho tam hnedka zařadit, by mi přišlo jako hrozně. A takhle to nefunguje přece ani IRL. Neřekneš přece o fotbalistovi po 3 týdnech, že jako patří mezi top 3 nejlepší fotbalisty světa, to prostě nejde. Před 2 rokama by taky nikdo nezařadil Lewandowského před Ronaldo s Messim, ale teďka prostě rok poctivě pracoval, byl nejlepší, no tak nikdo neřekne bez pochyby, že teďka jako si zasloužil zlatý míč úplně bez pochyby. To je právě ono, no, jako ty teď říkáš tady příklad Mariosa, že bys ho nedal do top 5 a je to, když to jako vemu do toho reálného fotbalu, tak se řeší vlastně Sima, jakože jakou má hodnotu a jestli to, co prostě to, co mu dali vlastně Transfermarkt, že by měl být druhý jako nejdražší vlastně v lize teď aktuálně. Tak jestli to je dobře, ale on tady zahrál ani ne v půl roku. A je to, jak říkáš, no, že si to musí nějak jako vypracovat, že jsi jako super, nějaké jako výsledky jakože aktuálně super, že jako nějaký třeba postoj k tréninku super, ale nemůžeš jako o něm hned říct, že bude prostě najednou Sima prostě v premiér, prostě top týmu Premier League třeba za rok. Za dva. I když by třeba na to herně jako i měl, ale nikdy to nemůžeš říct. A je to o tom, jak říkáš, že si to musí ten hráč vypracovat. A je to, asi platí to i v té FIFA. Třeba, jestli jsi říkal, že Sampi napsal článek, že Seron se sadil Luckyho, tak tam už bych třeba s tebou nesouhlasil, protože ten Seron prostě už teď má jako rok a půl, 2 roky jako fakt dobrý. Jo, to takhle, já jako neříkám, že ale... ne, ale myslím v té době, kdy to bylo napsáno. No, ale je to takový, jak já jsem myslel, že to byl nějaký... Jako nevím. Sleduju většinou turné, co máme my, jako, na který se dá sázet, ale jinak jak už jako nesleduju každý ten turné, už jich taky teď hraje hodně. Právě. Ale je to o tom, jak říkáš, no, že si ten hráč musí, to své místo si musí vybudovat. Jako to máš i z pohledu streamera. Tak máš, když teď začne člověk streamovat, tak tam nemá 200 lidí na streamu. Když vyloženě není nějaký jako top. A pak když už tam dostane 200 lidí na streamu, tak zase těch 200 lidí na streamu tam musí jako udržet. A je to prostě všechno se vším. Ať už hraješ FIFU, ať už streamuješ, ať už prostě hraješ fotbal. Vždycky ten svůj standard si musíš udržet. Tak. No. A tohle je něco, co podle mě spousta lidí jako nepochopí. Teďka, já nevím, mě přišlo asi 3 zprávy na Instagramu, že jsem píča kvůli tomu, že jsem si dovolil říct svůj názor na to, že bych nezařadil Mariosa do top 5, že vlastně se dokázal v Česku to, co ještě nikdo, že udělal 100-0, že přestoupil ze Zikonu do Sparty, jako a kdo to může říct. A já nevím, co všechno. A tady ta informace. To taky jako, ale... Ale... No to třeba, hele, to je třeba taky věc, třeba jsem taky nepochopil, když tady měl vlastně Paliče, tak já taky jako se s ním jako tak nějak znám, bavím, tak jsem třeba nepochopil, jako oni se domluvili na ukončení spolupráce, ale on jako sice někde má jako nabídku, ale furt nikde není, tak jsem jako nechápal, proč už to jako vlastně ukončil.
Takže to je taky taková škoda, jako vůči tomu Zikonu. Nevím, jak to je. Takže ty říkáš, jako, že už je to oficiální, ještě to Sparta oficiálně asi neřekla, no. Nevím, jestli se domluví nakonec nebo nedomluví. No, jestli to někdo řek, nevím, možná jsem, máš víc informací. Takhle, já vycházím z toho, co jsem jakoby viděl, a zrovna tady v tom jako prostředí, jako jasně, kdyby to byl jako fotbal, kdyby někdo řekl, že tady Luky přechází ze Zlína do, nebo z Opavy do Sparty, tak bych jako počkal, až přijde nějaké jako oficiální vyjádření. Ale znamená tady v tom jako e-sportu bych úplně jako se nezabíral, jestli to je nějaká spekulace, nebo jestli to je nějak už potvrzený. Jestli to ještě potvrzený není, tak samozřejmě moje chyba, já jsem teda věřil tomu, co jsem viděl, už jako mám v nějakou dobu v hlavě to, že to už je nějak jako hotová věc, že se třeba jenom mladí detaily, nebo se čeká už jenom na oznámení. Ale jinak netuším. No, Zikon to nějak oznámil jako hotovou věc, a Sparta ještě ne, no, tak... Aha, takže jenom jednostranně no, je to hotová věc. A zase i na tomhle případu vidíš, jak je to jakože sporný, jak někdo řekne něco a druhý řekne něco, nebo říká něco třeba, nebo neříká nic, jako nevyjadřuje se k tomu. A teď, když to vemeš jako na prostředí těch hejtů, tak ty prostě budeš říkat, že Marioso prostě není top 5. Já můžu říkat, že Marioso je top 5 proto. A už jako se budeme bavit, ale pak ve chvíli, kdy budu říkat, že Marioso je prostě top 5, protože top 5 prostě je, a neřeknu ti prostě jako argument, proč, tak to už se mi nelíbí. Když se bude vést diskuze, tak si klidně, ať si ty lidi klidně vlastně nadávají. Ať si řeknu prostě... Prostě si myslí, že Marioso je není top 5. Já si myslím opak a už se můžeme bavit, ale respektive proč bych já se bavil s holkým člověkem, který třeba mi jako takhle přijde. No a zase už je holkový ten člověk, který se s ním baví. Je to takový sporný hrozně tady to prostředí. Jo, hele, takhle, pokud prostě někdo přijde a dá prostě objektivní názor, který jako není nějakým způsobem zaujatý nebo něco. Teďka mi někdo argumentoval, že já jsem říkal jako, že nechápu, jak může Liberec, který jako má nějakým způsobem už nějaký jméno, tak jak může angažovat kluky, který jako nějakým způsobem nemají cíl, jo? Nebo jako nemají za sebou tolik výsledku, aby mohli mít profesionální smlouvu. Tak tam mi někdo argumentoval, že Daněk snad byl čtvrtý na Elize. Říkám, no dobrý, tak byl čtvrtý na Elize. A co jako? Jakože za jeden úspěch už jako tady dostaneš profesionální smlouvu. V tom případě já jsem mohl být za FIFA 19 už jako taky podepsaný někde. To je pravda. Jako FIFA 19, nemám ego nahoře, vím, že ostatní ročníky stojí za hovno, ale jako myslím, že FIFA 19 teda jako můj asi nejlepší ročník a bylo to vidět i výsledkově. Můj názor. Budem, no? Jsi za očekáváním. Asi jo, ale to možná kvůli tomu, že jsem přehodnotil své priority. No, tak jako zase, jestli... To je zase, jak jsme se bavili o tom, že chceš dohrávat víkendovku, nebo já jsem chtěl dohrávat víkendovku prostě, i když jako jsem neměl jako, že jsem... Nedělal jako elity nebo tak, prostě jsem udělal nějaký gold 2, gold 1, ale stejně by to bylo prostě líto, bylo mi to líto prostě to nechat na gold 3, když jsem prostě věděl, že můžu udělat jako tu gold 1, mít o ty dva ranky lepší balíčky třeba. Je to takový jako... A jak si myslím, že za očekávání nejsem, já si myslím, že jsem na tom furt stejně, ty ranky jsou furt stejný, akorát prostě lidi kolem se nějak jako rapidně zlepšili, nechápu to, jak to dělají, ale prostě to tak je, no. Já si neumím představit, že bych teďka byl pozvaný na Manchester a prozat tam Emeho, to už si neumím představit. No a to mi třeba řekni letošní... No, ale tvůj názor na to, že letošní FIFA je prostě tady teď Eme dal prostě po druhý za sebou 30-0, Mario se dal třikrát za sebou 30-0, a těch hráčů, co dali 30-0, Caster dal 30-0, je jich jako hrozně moc a i takových jako nejenom těch top jako top známej, když to tak jako řeknu, že prostě 30-0 dokážou udělat i takový jako no-nameové svým způsobem, nebo aspoň nějakých třeba 29-28. Tak čím to je? Myslíš, že ta FIFA jako je nějaká lehčí, nebo? Nemyslím si, že taky lehčí, taky jako ale je divný. Spíš jako tady v té FIFA je nějakým způsobem jednodušší si prosadit svůj styl, jestli chceš víc držet balón, nebo jestli chceš útočit jako třeba já, který hraje úzkou formaci na dva hroťáky, tak jestli si to chceš jenom párka ťuknout a běžet potom s Neymarem sám na bránu, tak tady v té FIFA je to daleko víc možnější. Nebo jestli prostě chceš držet balón, tak hraješ 4-4-2, prostě nahráváš si a čekáš.
nebo jestli chceš hrát to stejný co loni, tak hraješ prostě 4-2-3-1 a nehledíš na to, co je nějakým způsobem dobrý. A zas daj se použít hráči, který bys jako loni řekl, že to vůbec, jako to absolutně ne. Takže si myslím, že tady v té FIFA je prostě daleko jednodušší jako si nějakým způsobem prosadit svůj styl. No, asi tohle pro mě jako největší rozdíl, no, že už jako nejseš nucený hrát to, co tady hrajou všichni a nesedí ti to. A je to tlačený na sílu, jako já jsem to měl třeba. Loňský FIFA je prostě 4-2-3-1, už jsem si nedovedl představit, že bych hrál něco jiného, stejně se nedařilo. Teď je to prostě, je to jiný, můžeš si hrát něco jiného. A řekl bych, že za stolik už nerozhoduje tým. Loňský FIFA jako když si potkal prostě takový ty nabušený týmy s Doty hráčema, s metakartama a podobně, tak si myslím, že jako už bylo v autobuse si prohrával, už v autobuse před stadion si prohrával 3-0. Tady jako já potkám tým, který je 8x dražší, má tam Kulita, má tam Airlina a já nevím co všechno, tak najednou ty hele a hrajeme do penalt, jo. Zrovna se mnou, jako, který je úplný dement na bránění, bránit vůbec neumím, už tak 2 roky neumím bránit. A najednou jdeme do penalt a v těch penaltách už je to buď a nebo, což v mém případě spíš to nebo, protože já na penalty spíš prohrávám. A teďka jako myslím si, že poslední příklad, který je úplně živý, já jsem na to doteďka hrdej, když jsem v posledním zápase, no předposlední, měl jsem tam ještě dva zápasy jsem měl ještě, byl to zápas o Gold 1 a potkal jsem Verify týpa z Anderlechtu, který mi potom psal i jakože co dávám a že jsem hrál dobře a najednou tyjo týpek, který je Verify na Xboxu dal dvakrát po sobě 30-0, na PlayStationu dal jednou, ale stabilně dává Elite 1 a napsal mi jako co dávám a že jsem hrál dobře a že nechápe jako jak můžu dávat takhle malý rank a že jako je z mála soupeřů, mimochodem jsem mu porazil na skóre 25-0, tak tu dobu jsme se potkali. A napsal mi jako, že nechápu, jak můžu dávat takhle malý rank a porazil jsem ho 7-4, takže jako... Takže si myslím, že to je spíš o tom hodně, hlavně jako, že si tady můžeš prosadit spíš svůj styl, než jako koukat na to, co se hraje a opisovat jako, v pozorkách opisovat taktiky od Texe a podobně, no. No, ale tady to, co říkáš, to, že i co jsem jako říkal já, že nemusíš hrát 4-2-3-1, že si můžeš jako vymyslet nějakých 10 taktik, jako co chceš, svým způsobem, tak je to jako důvod, proč proč si koupit tu PS5 prostě a třeba si tu FIFA občas jako sám. Ale určitě to nechci hrát na sílu, jako že bych to musel dohrát. Já teďka, když se na to jako zpětně uhlížím, tak jsem rád, že jsem ten svůj postoj přehodnotil. Samozřejmě furt platí, že jako pokud, že by byla možnost si za někoho zahrát, takže bych jako ten svůj postoj přehodnotil a zase jako nějakým způsobem to nějak jako řešil, typu, že bych se na to zase nějakým způsobem víc soustředil a dal jako víc do toho tlačil. Teďka to takhle nemám, ale je to hlavně tím, že nemám motivaci. Chybí mi trošičku ta motivace, to je třeba důvod, proč se třeba jako bavím s některýma lidma, nebo není to ten primární důvod, ale je třeba jako důvod, proč se bavím s některýma lidma, co třeba má nějaký jako tým, který už jako tady má nějaký jméno, jsem s ním v kontaktu a jako potřeba bych jako nějakou spíš motivaci, protože ta loňská FIFA mě tak strašně jako demotivovala, že se bojím a mám to trošičku jako na stejný, takže tady ta bude úplně stejná, což mě přijde horší možná v těch blocích, jenom jinak si myslím, že je lepší. Jediné, co fakt jako mě pije krev, jsou ty bloky, což je úplně nesmysl, když jsi prostě dva kroky před hráčem a Freddy tam najednou skočí šipku a by ti to vyrazil tu střelu, než ho tlaní na golmana. Tak to fakt jako to je jediné, co mě dokáže tady ty FIFA rozčílit, protože už i ty přihrávky jsou lepší, což u mě jako největší problém loňský FIFA, jsem si neměl přihrát. Takže asi jako tady to jediný a tak to je no, teďka v tuto chvilku teda. No, tak jako to je to přehodnocení důležitý, no. Jo, tak je, říkám, to je i v životě jako důležitý znát ty své priority, no. Já jsem, když třeba se budem, jako když řeknu o té práci, tak já jsem jako uvažoval, měl jsem prostě práci takovou, že jsem jako mohl prostě, jsem chodil třeba 3 dny v týdnu do práce, na 11 hodin teda, ale šel si 3 dny v týdnu a pak jsem měl prostě 4 dny volno. S nějakým teda, ne za sebou třeba, ale i tak. No a teď jsem, si vím, že máš takovýhle režim, že prostě 3 dny nějak v týdnu jdeš do práce, zbytek dní máš volno. No a teď jsem
dostal tu nebo měl tu nabídku jít jako na, to, na tu pozici, kde děláš, kde máš vlastně 5 dní v měsíci volno, což jako je oproti tomu úplně jako rozdíl. Když si to vezmeš, tak děláš prostě každý den a prostě jednou v týdnu máš volno. Nebo pak, když to napíšeš třeba to volno, jako si můžeš napsat třeba 3 dny za sebou, ale zase ostatní dny pak jako pracuješ o to víc. Tak teď si vem, že prostě ta změna toho stylu, teď ještě do toho hrát FIFU, tak jsem to taky musel prostě přehodnotit. Mm-hmm. A v konečném důsledku jako za toho jako nelituju. Čas od času jako jsem i uvažoval, že bych tady pustil nějakýho manažera jako na stream nebo i nějakou tu FIFU občas, ale pak vždycky vyhrálo to, že jsem si řekl jako, hele, tak teď to pustíš a stejně jako nikdo nepřijde, tak prostě jsem si tady hrál hry. Hrál jsem třeba Mafii sám a víš, jaká by byla sranda, kdybych jezdil závod Mafii. No. To rozhodně, jo. No, to byla vlastně takový můj otázka na závěr, vlastně takový vidím uzavřít, jestli teďka v nějaký blízký době nehrozí náhodou, že bys jako vstal z mrtvých a zase jako se objevil na Twitchi. No určitě nehrozí, že bych vstal z mrtvých a streamoval pravidelně. To nemyslím, ale třeba jako jednou za týden, dvakrát. Ale internet jako na to mám, že bych jako mohl. Počítač na to mám, že bych mohl, ale musel by se asi najít jako něco speciálního a nějaká nálada na to. Takže jako, Bůh ví, no. A nebo nějaká dovolená možná. Že bych měl nějakou dovolenou. Počkej, vole, ale teď jako před natáčením si mi řekl, že už máš rok dovolenou, nebo že už jsi rok doma, tak jako sorry, no, ale... No, ale jako rok doma jako na home office, víš. To je jedno, jsi doma. No, ale furt pracuješ stejně. Jediný, co vlastně jako je v tom lepší, že to, že... Se musíš převlíkat. No, to taky, ale že... Že když máš prostě plácnu od 12, tak nemusíš do té práce jít v 10. Prostě třeba s Příbrami, když jsem prostě jel hodinu a už tam musíš prostě půl hodiny bejt před tou prací, tak si prostě musel jít v 10 a, nebo před 10, ještě navíc s Příbrami ty spoje byly hrozný. Takže když jsi nejel autem, tak prostě fakt si byl jako závislý na vlaku a na těch spojích. No a teď je to jako fajn, teď prostě máš třeba od 7 od rána, staneš prostě v 6.30 a si prostě u počítače hned za minutu a v práci. No takhle to já mám se školou, kdy máme od 9 a stávám za 10.09, takže. No, takže to je fajn. Je to bomba, no, ale naučí se prd. Jako taky bych stával 10 minut před začátkem, kdyby jsme nemuseli půl hodiny před začátkem už být u počítače. Jasně, no. U nás to nehrozí, tam ty jsi ještě stejně jako 20 minut předem, než přijde. Mně se tomu čítel připojí, takže to je jedno. No, tak snad, ale Pištíč, tak snad jako se probudíš a řekneš, ty vole, dneska bych ten stream zapnul, jo. No. Ideálně FIFU, ideálně víkendovku, ať se máme na co dívat a... Uvidíme, no. Budou lítat parkovky a ovladače do skříně. Neslibuju nic, ale... No, slibovat nemusíš, ale říkám, doufám, že jako nějaký takový nějakou takovou náladu bys mohl dostat. Ale to by bylo, jak si jeden čas říkal, že měním na každý stream pozadí. Tak to bys teď zase řekl znova, protože tady zase mám jiný prostředí. No, ono to totiž z jednoho pohledu vypadá, kdyby si streamoval na záchodě, víš, takže... No, a ne. Ono ne, no. Ono to tak vypadalo, no. A tak jako, hle, ono lepší znáš tady ty řeči a pak se mít na 2 hodiny na co dívat, než... To je pravda. No, takže tak. Hele, Pištíč, já ti moc děkuji, že jsi udělal čas. Myslím si, že to bylo zase opět k něčemu, myslím si, že jako i máš jako dosti zajímavý pohled, který je zase naopak k něčemu a hlavně si mi líbí, že to právě nejsi jako ten, který řekne, hele, ten je nejlepší, ale můžeš to odargumentovat, takže já jsem se toho spoustu dozvěděl, pohled, na který mě nikdy nenapadlo se podívat, takže za to jsem ti samozřejmě moc vděčný a děkuji ti, že jsi udělal čas. Já ti taky děkuji, abych jenom na závěr právě řekl jako těm lidem, těm jako hejtrům a těm lidem, co mají jako potřebu psát na sociální sítě o lidech, jako že jsou blbci a třeba aniž by ty lidi znali, tak prostě ať to tak jako neřešej a ať lidi píšou kritiku, ale ať aspoň nám dá nějaký rozumný argument. Přesně tak, ať se si, když už jako máš nějaký názor, tak bys ho měl mít něčím podložený, protože... Že jako názor mít můžeš, ale prostě napiš tomu argument, ale nepiš prostě... Když už urážíš, když to... tak asi jako lepší s argumentem. No, přesně tak. Takže tak. No nic, ale tak
děkuji všem, co si tady to poslechli, ať už třeba na YouTube nebo i na Spotify. Kdyby náhodou z YouTube nikdo nevěděl, tak samozřejmě podcasty už jsou i na Spotify, na Diriske podcast, najdete to na Spotify, takže určitě mrkněte. Kdo to máte radši tam, já si teda nevím, jaký je v tom rozdíl, ale dosti jste si o to psali, takže už tam jsou všechny díly, které zatím vyšly a příští týden se slyšíme znovu. Mějte se hezky, hezký den a darec.